si dovolím vás přivítat na dnešním zasedání zastupitelstva prvního v roce 2024. Vítám tedy přítomné zastupitele, vítám přítomnou veřejnost a zahajuji dnešní jednání zastupitelstva města Lipčice nad Vltavou. Konstatuji, že dnešní zasedání zastupitelstva města bylo řádně svoláno, informace o něm byla zveřejněna na úředních deskách městského úřadu. Zápis minulého zasedání zastupitelstva města byl řádně ověřen a ve lhůtách podle jednacího řádu zastupitelstva nebyly předány žádné připomínky a zápis lze tedy považovat za schválený. Zapisovatelkou dnešního zasedání zastupitelstva je určena paní Milada Charvátová. A dovolím si přítomné informovat, že dnešní zasedání zastupitelstva je první, které bude vedeno skrz internetovou aplikaci usnesení.cz, která by nám měla pomáhat v případě materiálu na zastupitelstvo a my už s ní pracujeme v jiném města v rámci rady. Takže proto tady máte promítnuto na obrazovce navrhovaný program jednání. Dovolím si taky představit vám pana inženýra Macouna, který dneska nám tady bude dělat podporu toho dnešního průběhu, abychom zamezili nějakým případným drobným zádrhelům. Tím tomu děkuji, je to jeden z tvůrců této aplikace, někteří jste se s ním již potkali na včerejším školení. Ráda bych vás také informovala o tom, že číslování jednání zastupitelstev bude teďka trošku pozměněno. Číselná řada dneska začíná od jedničky a bude tomu tak vždy na ten kalendářní rok. A stejně tak budou číslovaná i usnesení, bude to kontinuální číselná řada vždycky na ten kalendářní rok. Jenom aby vás to nemátlo, že je to trošku jinak, než to bylo doposud. Tak, podle prezenční listiny a podle toho, jak jste se zaregistrovali do aplikace, tak je přítomno 12 zastupitelů. Omluveni na celé jednání zastupitelstva omluven byl pan Günter Bittengel a pozdní příchod předem hlásili paní Ilona Táčková a Tomáš Lisí, kteří dorazí během krátké doby, jsou na cestě. Tak, tímto konstatováním mohu sdělit, že je přítomna poloviční většina zastupitelů a zastupitelstvo je tedy usnášení schopné. Jenom vás s dovolením upozorním, že v případě, že někdo z vás by odešel ze zastupitelstva v předstihu, než skončíme, tak je potřeba se v té aplikaci odregistrovat, odhlásit, tak jenom abyste na to mysleli. Prosím. Hlasování během dnešního zasedání zastupitelstva bude probíhat elektronicky a bude zaznamenáváno v aplikaci. Někteří budete hlasovat prostřednictvím těch tlačítek, které jste si vzali, někteří prostřednictvím přímo aplikace v notebookích. Je to podle vás, jak jste se zvolili. Zjednání zastupitelstva bude tradičně pořizován audiovizuální záznam, který bude následně zveřejněn jako doposud na kanálu YouTube a audiozáznam bude zveřejněn na webových stránkách města. V souvislosti se zpracováním vašich osobních údajů, uplatnění vašich žádostí a připomínek se prosím obracejte na pověřenkyni pro ochranu osobních údajů, jejíž kontakty uvedené na webových stránkách města Lipčice nad Vltavou, to je prostě standardní záležitost, kterou můžete využít. Zasedání zastupitelstva jsou veřejná, občané města se mohou účastnit, případně vystoupit se svými názory a požadavky. Do diskuse se mohou hlásit zvednutím ruky a sdělí své jméno a téma svého dotazu. Prosím přítomné zastupitele i veřejnost, aby po dobu jednání stlumili své mobilní telefony. Tak, ještě by bylo potřeba říct na tom, co jsme se domluvili včera na tom školení, že diskuse je v té aplikaci možná zaznamenávat ji pouze audiovizuálně s přihlašováním elektronickým, ale protože by to bylo příliš mnoho nových věcí na začátek, tak jsme se domluvili, že diskuse a přihlašování do diskuse bude probíhat zatím standardním způsobem, že svednete ruku. A já se pokusím zaregistrovat v pořadí, v jakém jste se hlásili a budeme debatovat normálně a záznam té diskuze bude písemně zaznamenán do zápisu, tak
abyste viděli, že toto zatím neměníme. Takže to je všechno na začátek a můžeme přistoupit k volbě, k prvnímu bodu jednání, kterým je volba pracovních orgánů. A dovolím se navrhnout, že ověřovatelem zápisu bude Ilona Ptáčková, která teda dorazí. A my navrhujeme pana Kyselicu. Já jsem právě tak jsem ráda, že to zůstává jako obvykle. Nevadí, že není přítomná na celé. Ona o tom to ví, asi. Já jenom ještě technicky se ptám, ještě jenom z zvědavosti. Tak můžeme navrhnout. Já nevím, ne, mě to jedno, mě to jenom bylo. Ale Ilona jako je s tím srozuměná a jenom ji ujel vlak. To jsme neřekla hezky teda. Asi teda nechystila. Na záznamu už to ne, už ty nic neuděláme. To už si s ní vyříďte sama. Vyřídím, ona se mnou. Tak. Tak, a protože se v tom úvodním bodu hlasuje jak o ověřovatelích, tak o návrhové komisi najednou, tak si dovolím navrhnout do návrhové komise Honzu Menšíka a Jirku Sochora. My navrhujeme pana Olejna. Pana Olejna, tak. Mm-hmm. Nějaká diskuze? Tak, ukončím diskuzi. A budeme hlasovat. Tak, všichni odhlasovali, hlasování ukončeno a návrh byl přijat. Tak, postoupíme k dalšímu bodu jednání. Zvolili jsme tedy pracovní orgány. Dalším bodem jednání je schválení navrženého programu jednání zastupitelstva. Neobdrželi jsme žádné návrhy na doplnění programu jednání, takže se otevírám diskuzi k tomu, jestli máte zájem nějaký bod doplnit. Někdo diskuse ukončuje. A já ještě jenom zopakuji ten program, tak jak je navržený, že prvním bodem teda byla ta volba pracovních orgánů. Druhým bodem je schválení programu jednání, třetí bod je zpráva finančního výboru, čtvrtý bod je čerpání rozpočtu města k 31.12.2023, pátý bod je změna statutu sociálního fondu, šestý bod je zpráva o dotacích, sedmý bod žádost o odkup a převod části pozemku v katastrálním území Chýnov, osmý bod je zase žádost o odkup části pozemku, tentokrát katastrální území Letky. Devátý bod zpráva výboru územního rozvoje a strategického plánování. Desátý bod záměr navýšení kapacity mateřské školy. Jedenáctý bod zpráva kontrolního výboru. A dvanáctý bod je tradiční bod různé. Tak. Můžeme hlasovat. To asi nestíhnu takhle rychle aktivovat. Omlouvám se všem za pozdní příchod a myslím si, že to nestíhám tady elektronicky. Ještě jednou. Jste pro. Ne, jsem pro, děkuji. Děkuji za operativní zásah. Tímto jsme přijali dnešní program jednání zastupitelstva. Tak postoupíme k dalšímu bodu jednání, kterým je zpráva finančního výboru. Poprosím předsedu finančního výboru, aby tento bod uvedl. Takže prosím Lukáši, aby se slova. Dobrý večer, děkuji za slovo. Jsme se sešli trochu
trošku uším uskupení, bylo nás pouze 5, respektive 6, ale k tomu se dostanu, byl mluven pan Vidížek a Renata Baslová, ta přešla na druhou stranu barikády, podala rezignaci a už není členem výboru, protože pracuje pro město. Takže nás nejbližší době čeká doplnění jednoho člena výboru. K těm jednotlivým bodům, prvním bylo rozpočtové opatření číslo 6, které schvalovala už rada města. Nejednalo se o nějaké významné body na straně příjmů, to bylo vyrovnání dotací se státním rozpočtem a na straně výdajů prakticky přesun mezi jednotlivými položkami. Dalším bodem byl vnitřní předpis, k tomu se vlastně dostaneme, vnitřní předpis týkající se, nebo respektive více dokumentů týkající se změnu statuta sociálního fondu, protože s přijatým vládním balíčkem v roce 2023 došlo k určité změně na straně zaměstnaneckých benefitů, kde mimo jiné teda i stravenky, to je takový jako evergreen, který řeším už asi 10 let naše společnost. Takže k tomu se ještě dostaneme, musí být tento materiál schválen zastupitelstvem, proto bude na další bodu jednání zastupitelstva. Dále vzal materiál na vědomí, materiál, který na jeho základě došlo ke zvýšení nájemného nebytových prostor. Za poslední dva roky, to znamená 23 a 22, nebyly zvýšeny tato částka, takže teď se udělala jednorázové navýšení, které vzalo kumulativně inflaci za poslední dva roky, která nebyla úplně nejnižší, to znamená 15 a 10%, když se to vezme složeným úročením, to vychází nějakých 27,4%. Tak, dalším bodem byly, jsme se seznámili s výsledky kontrol příspěvkových organizací, to znamená ve třech našich školách. Když to tak nejlépe, to asi dopadlo na mateřské škole, ve školce nebyly zaznamenány žádné významné nedostatky. V Lidušce, v Zušce došlo, prakticky to dopadlo podobně, byla tam nějaká jedna menší nesrovnalost, kdy se nepodařilo dohledat jednu transakci v určité faktuře, ale v zásadě taky žádný velký problém tam shledán nebyl. Trochu jiná kapitola je základní škola, která se vymyká, ale samozřejmě už i svým rozpočtem, kdy rozpočet školy, který je cca 40 milionů, je asi více jak dvakrát větší než rozpočet mateřské školy a téměř desetinásobný než rozpočet Lidušky. Musím říct, že ten protokol, co jsme psali s kolegyní Renatou Baslovou, tak jako z části jako je tak jako podobný jako rok předtím, protože to, co jsme tam našli za problémy a doporučili jsme, aby se nějak pokusilo tehdejší vedení, respektive hospodářské školy napravit, tak se to úplně nepovedlo. Bohužel jsme se nemohli ani zeptat vlastně, proč k tomu nedošlo, protože hospodářské školy byla v té době na nemocenské, teď už tam teda vlastně končila pracovní poměr, že už tam není. Takže jako i taková jako zdánlivě banalita, proč nebyl jako úročený třeba jako částky na bankovních kontech, tak jsme se vlastně nemohli jako dozvědět. Problémy se týkaly i nějaké určitosti, jakých určitých, co se týká postupu finanční kontroly, kde to bylo tak jako zbytečně asi složité a nejednoznačné. Ale samozřejmě jako potom jsme jednali s novou paní ředitelkou, s paní ředitelkou Talpovou, která určitě si myslím, že oproti předchozímu řediteli má určitě větší snahu dát věci do pořádku. Co se týká jako té finanční kontroly, tak tam byly shledány takové jako problémy ze starého vedení. Nejednoznačnost určitých vnitřních předpisů. Ono jako když se to zdá jako vždycky taková jako banalita, ale když nejsou jako vnitřní předpisy nějak nefungovaly, nejsou v pořádku, tak samozřejmě ani ten postup, který jako upravujou, nemůže být v pořádku, to je jako logické. A našli jsme tam vlastně i takový jako nejednoznačnost ve formě, že tam byl jeden předpis k nějakému postupu a vlastně, nebo respektive fungovalo. Existovaly dvě vydání toho předpisu, vlastně nebylo jednoznačně uvedeno, který z těch dvou vlastně funguje. A
možná tato kontrola naše jako zapadá do takového nějakého širšího vhledu na fungování školy za pana ředitele Bahenského, kdy vlastně současné vedení školy už si nechalo zpracovat na podzim minulého roku audit, co se týká pracovně právních smluv a odměňování. A ještě to nevidíš. Povídám. Mluvíš moc dlouho. Ach, no. To je tam nějak automaticky zastavený, tak tyhle ty délky, jednací řád náš to neřeší, takže to tam nějak smažeme. A když už to tam je? Já bych řekl... Není diskuze ještě. Ano, není to diskuze. Já teda předám slovo dál. Ano, to tak jako asi vrcholí, jo. Ale jak jsem mluvil, ten audit, který si zpracoval už nové vedení školy, to paní ředitelka Talpová, tak našeho určité pochybení, co se týká nestandardních odměn tehdejšího vedení. A k tomu bych teda předal slovo místostarostce Tereze Nehasilové, která vlastně má školství na starosti. Tak, nejsem jistá, jak moc jako zabíhat do detailů, jak moc se s tím chcete seznámit. Pokud byste chtěli do toho protokolu kontrole, který máme k dispozici, nahlédnout, tak určitě přijďte, dáme vám to k pročtení. To, co by mělo zaznít, je to, co tady už zmiňoval Lukáš z vedení pověřeného pana ředitele, docházelo k nestandardnímu nakládání s odměňováním zaměstnanců, kdy zaměstnanci bylo odměňováno pouze několik zaměstnanců po delší dobu a to v částkách, které překračují běžné možná dobré mravy při nakládání s veřejnými prostředky. Odměny nebyly zdůvodňovány, některé odměny byly vypláceny pravidelně k měsíční mzdě, takže vlastně se zdály být běžnou součástí platu. Zásadnější, nicméně vše vlastně ty odměny jsou v gesci ředitele školy, takže je tak trošku jako obtížné z toho něco jako redukovat a nějak s tím nakládat. Zásadnější asi zjištění je to, že pan ředitel nakládal ne úplně správně a zase v souladu s běžnými a správnými postupy s tzv. Přesčasovými, přespočetnými hodinami. Ředitel školy může vlastně odpočít nějaké maximum hodin a ty přespočetné hodiny, což jsou různé suply a výuka jako dalších hodin zaskakování, by měl řešit tak, že buď to schání teda člověka, který tam chybí, nebo ty hodiny navíc, které jsou odměňovány nějakou vyšší částkou, by měla rozdělit do pedagogického sboru. Pan ředitel ty hodiny vlastně bral na sebe, což se může zdát jako takový přístup, že se vlastně pro tu školu teda odevzdal, ale nicméně pro to nakládání s těmi mzdovými prostředky je to z pozice toho ředitele velmi nevhodné, protože ty přespočetné hodiny jsou hrazeny jako 200% běžného platu. No, tato hodina. A na těchto hodinách se vyplatil vlastně za to období, kdy ta kontrola probíhala 100 tisícové částky. Tak a asi bych tomu víc teďkonc neříkala, my budeme dál to řešit konzultací s právníky a uvidíme, zda z toho vyvodíme nějaký postup, nebo zda je toto vše vlastně v mezích právních předpisů, ale co určitě víme, že to není jako v mezích nějakých jako dobrých mravů zprávy školy. Můžu se zeptat, jestli to lze teda povědět teďkon. To, co jsme teď vyslechli, se týká podobu celého jeho expoze, já nevím, asi 3 roky nebo 4. Ta kontrola se zaměřila jenom na rok 2023. Jestli to probíhalo předtím,
To nevíme. Překvapení. Tak já jenom ještě, abychom doplnili informaci kompletní z tohoto bodu zprávy finančního výboru, tak jak Lukáš Kučera naznačil, že budeme doplňovat na dnešním zasedání finanční výbor o chybějícího člena, tak po rezignaci Renaty Paslové navrhuji doplnit finanční výbor o pana Davida Kalába, který dnes sice zde není, ale se svojí nominací souhlasí a nic proti ní nemá, jenom abyste tu informaci měli kompletní. Takže po dnešním jednání věřím, že budeme mít finanční výbor opět v plném počtu. Tak, chcete se ještě v rámci diskuse něco zeptat, nějak okomentovat to, co jste zde slyšeli? Tak, ukončuji diskuse tím pohledem. A tam teda ještě bod poslední, jako na zpráva finanční výboru. Myslíš jako ke kontrole, jo? No. No, k těm kontrolám je to jako asi všechno, jo. To... Jo, promiň, jo, ale pardon, ještě, promiň, ještě, jo, promiň, já myslím, že už to odvyprávět. Jo, poslední bod, teda to bylo nějaké doporučení pro město, vlastně jak jsme právě diskutovali ty směrnice, tak jestli by šlo prověřit nějaký systém směrnic, který to je teda podle mě jako těžký oříšek, jakou sadu směrnic by dané školy měly mít, já jsem teda zkoušel nějak jako dohledat, myslím, že to bude velice obtížně, ale nicméně nějaká základní sada vnitřních předpisů, kterou by daná škola měla být, by se určitě jako hodila. A další bod teda za mnou vytvořit nějakou šablonu protokolu, já jsem teda jednotlivým členům vedoucím kontrolních skupin před Vánoci posílal šablonu, jak vyplňovat kontrolu právě těch změnících škol, ale musím říkat, že je to tak na 90%, takže to je úkol pro mě, že to ještě dodělám. A poslední bod, vlastně zvážit, aby vedení města zvážilo sladit vlastně, mít jednu účetní společnost pro všechny příspěvkové organizace, což by vlastně zjednodušilo práci nejenom pro radu, kde schvalujeme jednotlivé čtvrtletní a roční výkazy, ale i právě pro tyhle probíhající roční kontroly, co jsem teď zmínil. A poslední bod, teda to ještě jsem poslal členům výboru materiál čerpání rozpočtu města, který za rok 2023, nicméně jedná se o předběžný, jakoby neauditovatelné čerpání rozpočtu města, protože závěrečný účet budeme schvalovat až na příštím jednání zastupitelstva. No, možná před příštím. No. Já bych ještě jenom ráda doplnila to, co tady zmiňoval, to doporučení Lukáš. My jsme na základě toho zjištění o tom nakládání s odměnami se domluvili s řediteli všech tří našich škol, že budou zřizovatele průběžně informovat o odměňování svých zaměstnanců, a to tak, že nám nebudou sdělovat konkrétní jména, ale předkládají nám anonymizované soupisy odměn. Ve škole se nyní s odměnami pracuje zcela tedy standardně, ale tak, jak se doposud tam nepracovalo, my ty výše známe, paní ředitelka píše, za co jsou odměny vypláceny, my známe i ta zdůvodnění. Zase opakuji, v té anonymní verzi neznáme konkrétní jména, ale už je ten stav napraven a je teď velmi, velmi otevřený směrem ke zřizovatelům. No, já bych ještě teda doplnil, že jako víc asi udělat nemůžeme, protože teda zaprvé možná ještě, nevím, jestli to každý ví, ale peníze, co se týká drtivá většina rozpočtu, peníze na platy učitelů, jdou z ministerstva školství a mládeže a výchovy, teda teď vlastně pošle se to na kraje, z kraje to dostane škola, takže jakoby nejsou to naše prostředky. A druhá věc, my jako nemůžeme udělat asi v této kontrole víc, protože není možné podle dané legislativy, abychom jako lustrovali
kolik který učitel nebo zaměstnanec školy může brát. Jo. To prostě nejde, to nemůže rozporovat. Ale tohle je právě to opatření, jak zmínila Tereza, to máme i odsouhlasené s nějakými odborníky, že to udělat můžeme a to by snad mělo zabránit takovým excesům, co se stalo ve základní škole. Aby byl jenom dotaz, když máme co hlasovat na záročná finančního výboru, o koho se jedná? Takže já třeba sám osobně znám Davidy Kalaby 2. Tak jedná se o toho staršího. Je tam to starší. Ano, je vrcholový manažer firmy Adastra, má bohaté zkušenosti s řízením velkého korporátu, teď se aktivním členem Sokola. Myslím si, že ho vlastně většina si znáte, pravděpodobně i osobně někteří. A věřím tomu, že bude velkou posilou finančního výboru. Mám z toho rada, že nám na to členství ve výboru. Tak ještě nějaké dotazy? Kaši, už taky víc toho nemáš. Ne, už jo. Jsem překročil limit, to vidím. Děkuji. Nemůžu. Tak, tímto přistoupíme k hlasování. Poprosím o zpřístupnění hlasování pod písmenem A, které říká, že zastupitelstvo města bere na vědomý zápis z jednání finančního výboru dne 14.2. Takže odhlasovali všichni se vyjádřili pro přijetí, že berou na vědomí zápis, že souhlasí s jeho změněním, takže návrh byl přijat. Prosím o zpřístupnění usnesení B, které říká, že zastupitelstvo města bere na vědomí rezignaci členky finančního výboru Ing. Renaty Baslové. Prosím zpřístupnit hlasování. Vyslovilo 13 přítomných, jeden se zdržel, to bylo usnesení přijato. Prosím zpřístupnit hlasování k usnesení C, kterým zastupitelstvo města souhlasí s doplněním finančního výboru a jmenuje za člena finančního výboru pana Davida Kalába. Vidím, tak rád kliknu. No, to nevím. Tak se dá obnovit. Tak, všichni odhlasovali, všech 14 přítomných zastupitelů se vyjádřilo pro a návrh byl přijat. Děkuji, tímto jsme ukončili hlasování v bodě týkající se zprávy finančního výboru a můžeme přistoupit k dalšímu bodu jednání, kterým je čerpání rozpočtu města k datu 31.12.2023. Lukáši, poprosím, jestli to budeš. Přijím, že a poprosím, když tak Miriam, jestli by potom případné nějaké dotazy mohla k tomu asi už otevřít tu přílohu. Jedno jsou výdaje, jedno jsou příjmy.
jenom technickou, jestli vyšlo, když tak ty se objevy nazývat, tak aby to bylo potom. Jo, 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 to se omlouváme. Jakže by to mělo být nazvaný? To měli editovat. Ono, když se tam, to jenom vysvětlím, jak se to stalo. Není to vidět, protože ten název byl delší a on se to tam uříznul, ale jsme se toho nevšimli. Tak to se omlouvám, protože on to opravíme to příště. Já bych teda asi předal slovo Miriam, přece jenom to asi bude lepší, když to komentuje Miriam. V průběhu roku 2023 jsme vlastně rozpočet se plnil na straně příjmů i výdajů dle očekávání. Příjmy byly někdy až neočekávaně vyšší. V průběhu roku vlastně jste plně byli informováni na základě rozpočtových opatření s příslušnými navýšenými, takže nevidím tam žádné anomálie. To poslední rozpočtové opatření, jak se bylo zmíněno, se týkalo zejména, že se narovnalo čerpání rozpočtu na straně příjmů z hlediska dotací, položek, které musí být ke konci roku vyrovnány. Že jestli byste chtěli znát něco podrobně, seznámit se. Tak jestli nejsou dotazy, tak poprosím o tu druhou tabulku výdajovou. Asi rovnou se ptejte. Silnice. Tak já to možná okomentuju, jsem to tady zaslechla od pana Peníčka. Silnice je téma, byly naplánovány, byly, opravdu jsme si mysleli, že nějaké opravy proběhnou, respektive i rekonstrukce. Bohužel jsme komunikaci, kterou jsme mysleli, že připravíme, tak projektová dokumentace měla nějaké vady a museli jsme revidovat projektovou dokumentaci, nechat ji doplnit. Takže tam té realizaci nedošlo, nemám z toho radost, ale bohužel to tak prostě je. Ne všechno, co se na začátku roku plánovalo, se dalo splnit. Která ta silnice to bylo? Já myslím, že jsme připravovali ulici Pakáty, kterou budeme chystat až na letošní rok a chtěli jsme nějak pokročit taky s ulicí Pod Hájem, ale tam je to poměrně komplikovanější, protože Pod Hájem projektová dokumentace vznikla dříve, než se udělala diagnostika podloží a je potřeba udělat soulad mezi tou projektovou dokumentací a zjištěními té diagnostiky. A proto jsme oslovili původního projektanta s tím, jestli by ty úpravy provedl. A dokumentaci jsme měli k dispozici už na podzim loňského roku, bohužel stále čekáme na dodání. Když se zeptám těch agátek, tam byly nějaké majetkové hranice, to je vyřešeno? Ne, zatím ne, ale máme to rozjednáno, vypadá to zatím nadějně, že se s majiteli toho pozemku pod komunikací nějakým způsobem domluvíme. Pravděpodobně, pokud se nám to podaří vyjednat, tak na příštím zastupitelstvu bychom schvalovali směnu pozemků. A jednalo by se pravděpodobně o směnu toho pozemku pod komunikací s pozemkem, který souvisí s okrajem těch dvou komunikací, takový cíp, jako je to veřejné prostranství, ale s podmínkou, že ten pozemek veřejného prostranství nebude nikdy zastaven žádnou stavbou. Tak je to jenom takhle předjednáno a budeme v tom pokračovat. Doufám, že se to podaří na tady realizace této vlastně jedné z posledních komunikací, která nemá zpevněný povrch ve městě, se mohla zrealizovat v letošním roce. Ještě bych řekl jednu poznámku k té druhé komunikaci, to je Pod Hájem. Tam k tomu existuje nějaká odborná dokumentace, zpracovaná odborným ústavem,
právě týkající se... Zeta diagnostika. Víme o tom, jo. Víme o tom, pracujeme s ním. Tak. Zeta paragraf 3421. Využít volného času dětí a mládeže, tam byla plánována omega a už to... Taky mě to netěší, ale... Já bych tomu řekla jenom to, že v tom paragrafu nebylo čerpáno, my jsme se k těm zjištěním nedostali. Udělali jsme v loňském roce základní revize a základní opravy, ale větší výdaje do hřiště neproběhly a máme to v plánu letošním roce. Jsme si to vědomí, je si to vědomá veřejnost, která nás na to upozorňuje. Další dotazy? Tak, jestli nemáte dotazy, tak končuji diskusi a přistoupíme k hlasování. Usnesení zní následovně. Zastupitelstvo města bere na vědomí čerpání rozpočtu města k 31.12.2023 s celkovými výdaji ve výši 91 092 980 korun 11 haléřů a s celkovými příjmy ve výši 212 822 169 korun 15 haléřů, včetně zapojení zůstavku k roku 2022. Prosím, hlasujte. Děkuji. Odhlasovali všichni. Výsledný stav je 13 pro, jeden se zdržel, což znamená, že návrh byl přijat, usnesení bylo přijato. Děkuji. Postoupíme k dalšímu bodu jednání, kterým je změna statutu sociálního fondu. K tomu vám něco málo řeknu já. Jak zmínil už Lukáš Kučera, je to změna, která je vyvolena konsolidačním balíčkem vlády a vedla nás k tomu, že jsme ze sociálního fondu vyjmuli stravenkové paušály s tím, že kdybychom je tam ponechali a pracoval nebo fungoval ten sociální fond v tom rozsahu, jak byl doposud nastaven, kdy zaměstnanci měli k dispozici na každý rok cirka 30 000 korun, tak bychom překračovali tu limitní částku, která je 21 000, něco takového. A nad tu částku by vlastně ty pracovně právní benefity musely být daněny. Takže jsme se rozhodli, že ty stravenky vyjmeme a ve sociálním fondu ponecháme pouze 12 000 na rok pro každého zaměstnance z pravidly, které jsou zhruba stejné, jako byly doposud, kromě těch stravenek a je tam doplněna, myslím, že nějak správně, jako nově pojmenovaná možnost čerpání na penzijní připojištění, nějaký ten penzijní fond, nové jméno. Takže tak. A zároveň je tam teda zmíněno, že stejně jako to bylo posud v tom statutu sociálního fondu, že se umožňuje čerpání sociálního fondu i uvolněným zastupitelům města. Tak, jestli máte dotazy k tomu, máte, děkuji. Takže můžeme přistoupit k hlasování. Já ještě přečtu usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje úpravu vnitřního předpisu o sociálním fondu a schvaluje jeho čerpání pro uvolněné členy zastupitelstva. Všichni odhlasovali, výsledný stav je 13, zastupitelů je pro, jeden se zdržel, což znamená, že usnesení bylo přijato. Děkuji vám. Pojďme dál. Dalším bodem je zpráva o dotacích.
Dostali jste takovou přehledovou tabulku, která jako reflektuje to, co vlastně probíhalo v tom dotačním řízení nebo dotací, které zpracováváme, které byly dokončeny, tak to máte jaký přehled. A já jsem si s dovolením tam ještě dovolila vám dopsat, protože to vzniklo teďka v průběhu, v mezidobí, co jsme odeslali materiály, přišla nám z krajského úřadu smlouva na dotaci na pečovatelskou službu, takový ten standardní každoroční běh dokumentů. Žádali jsme v loňském roce asi o 1,9 milionu, přiznali nám něco přes necelých 1,2 milionu. A abychom nečekali do dalšího zastupitelstva, tak jsem si domnívala tam vám ještě nahrát tuhle tu informaci, abychom mohli s číslem usnesení zastupitelstva poslat smlouvu dál a nechat ji podepsat hejtmanovou. Jestli se chcete ptát k těm jednotlivým položkám, tak prosím vaše dotazy. Je tam zmínka o, tuším, o té dotaci na shromažďování, na ty odpady, ta jednička, tak máme zprávu, že včera přišly peníze. Jo? Když jsme tvořili tu tabulku, tak jsme ty informace ještě neměli a včera byla ta dotace proplacená, takže tam už je vlastně ta dotace ukončená, stejně jako máme ukončené ty protipovodňová opatření. Žádné dotazy nemáte, tak ukončuji diskuzi a přistoupíme k hlasování. Zde máme dva návrhy usnesení. První, to Ačko, je, že zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu o dotacích. Děkuji. Hlasovali všichni, všech 14 přítomných zastupitelů se vyjádřilo pro přijetí usnesení a usnesení bylo tímto přijato. Druhé usnesení se týká té neinvestiční dotace na pečovatelskou službu. Zastupitelstvo města schvaluje přijetí neinvestiční dotace od Středočeského kraje jako příspěvek na provoz pečovatelské služby v Lipčicích nad Vltavou v roce 2024 ve výši 1 194 700 Kč podle smlouvy S-618/2024. Tak, děkuji, všichni odhlasovali, všichni přítomní zastupitelé se vyjádřili pro přijetí toho druhého usnesení o přijetí dotace na pečovatelskou službu bylo přijato. Děkuji vám, tímto jsme prošli bod číslo 6, který je zpráva o dotacích. Můžeme přistoupit k dalšímu bodu jednání, který je žádost o odkup a převod části pozemku katastrální území. Jedná se o podobnou situaci, jako jsme tady měli nedávno na zastupitelstvu, o část pozemku, který je kolem bytového domu. A je to v podstatě takové to jako nevypořádání z minula, kdy se prodával nebo předával bytovému družstvu pozemek přímo pod budovou, nikoli ta část, která vymezuje nějaká místa, kde je potřeba potom třeba nějaký stavební zásah. V tomto případě dokonce tam není ani to předložené schodiště, které je vstupní do domu. Nás bytové družstvo požádalo o
že od tohoto pozemku do jejich vlastnictví, aby nenastávaly komplikace při správě jejich majetku a udržby. Tak je to jako do vysvětlení, že to je obdoba toho, co jsme tady měli v loňském roce, někdy na půlce. Navrhujeme to teda ve stejném režimu, jako do posud se tyto převody u těch bytových domů dělaly, že převod bude proveden za jednu korunu. Tak prosím o vaše připomínky k tomuto návrhu. Nemáte, tak ukončuji diskusi. Přečtu usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje prodej části pozemku parcelu číslo 303/1 v katastrálním území Chýnov, ostatně plocha po výměře 52 metrů čtverečních oddělené geometrickým plánem číslo 354/42/2023 ze dne 18.10.2023 bytovému družstvu Oáza s adresou pod Saharou 713 252/60 číslo Čice nad Vltavou za cenu 1 koruna. Náklady spojené s převodem pozemku uhradí nový nabyvatel. Tak, všichni odhlasovali. Pro návrh se vyjádřilo 13 zastupitelů, jeden zastupitel se zdržel. Usnesení bylo přijato. Děkuji. Dalším bodem jednání je rovněž žádost o odkup části pozemku v katastrálním území, tentokrát Letky. Jedná se o část pozemku, který je ve veřejném prostranství směrem prostoru vlastně jako kolonky a na radě města jsme se nad tím zamýšleli a vlastně neuznali jsme jako důvodným rozšiřovat vlastně soukromou zahradu do veřejného prostranství, kterého potenciálně můžeme chtít provádět nějakou revitalizaci, kultivování toho prostoru a nedoporučili jsme vlastně tento prodej. Tímto otevírám diskusi k tomu danému. Nemáte žádné dotazy, připomínky, takže končuji diskusi. Přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo města nesouhlasí s prodejem části pozemku parcel číslo 128 katastrální území Chýnov. Děkuji, všichni odhlasovali. Pro přijetí usnesení se vyjádřilo 13 zastupitelů, jeden se zdržel. Usnesení bylo přijato, čímž to znamená, že my tuto žádost nebudeme postupovat dál k nějakému zveřejňování a odpovíme žadateli, že nesouhlasí zastupitelstvo s prodejem této části pozemku. Vstoupíme k dalšímu bodu jednání a tím je zpráva výboru rozvoje, územního rozvoje a strategického plánování. V rámci tohoto bodu jste trošku netradičně dostali dva zápisy jednání z letošního roku, sešli jsme se v lednu při únoru. Lednovém zjednání výboru rozvoje jsme měli dva body projednání. Prvním byl
představení záměru výstavby soukromého investora Diamond House na leteckém náměstí v prostoru té takzvaného bývalého učňáku, kde nám zástupce investora představil ten záměr a vysvětlil v souvislosti, co tam chtějí dělat, na té míry zasáhnout do toho stávajícího terénu a jak se bude zástavba navazovat na okolní veřejné prostranství. A druhým bodem jednání výboru bylo, jakým způsobem postupuje příprava nového územního plánu. Na tom dalším jednání, které probíhalo, jsme se seznámili s dokumentací pro společné povolení pro druhou etapu výstavby Skansky v Lipčicích a pak jsme si tam ukazovali projekt zpracovaný pro vltavskou cyklostezku na tom levém břehu, na tom našem břehu, abychom věděli, jak je to připraveno a jak je projednáváno pro vydání stavebního povolení a přípravu realizace stavby v příštím roce. Když se vrátím k tomu lednovému jednání, tak kromě teda společnosti Diamond House bylo poměrně bouřlivě diskutováno to pořizování nebo stav pořizování nového územního plánu, kdy územní plán je navrhován podle, pořizován podle zadání, které bylo schváleno v roce 2019, bylo schváleno zastupitelstvem tehdejším a jedním z bodů toho zadání bylo, že vycházíme ze závěrů schváleného strategického plánu města, který říká, že cílový počet obyvatel v roce 2030 by neměl překročit nebo nesmí překročit 4,5 tisíce obyvatel. Těch důvodů, proč ve strategickém plánu tento limit byl nastavený, bylo několik. Mimo jiné tam byla i poměrně silná odezva veřejnosti, že není zájem Lipčice příliš mnoho a rychle zvětšovat. A proto to bylo také nastaveno. To je jenom prostě, jak ten strategický plán vznikal. Na základě toho byl navržena nějaká podoba nového územního plánu, která prošla společným jednáním dotčených orgánů a byly tam poměrně významným způsobem některé dosud zastavitelné plochy redukovány a navráceny do takzvaných jako zelených ploch, což znamená, že jsou to plochy zeleně nebo zemědělsky udržovaná půda. Při projednávání na výboru jsme se neshodli na tom, jestli tyto plochy, které mají v Součtu, nebo ty dvě významné, což se týká sadů v Letkách a plochy přilehlé ke Královské ulici na takovém tom platu, co je výjezdu z Lipčic, tak jestli je shoda na tom, že opravdu tyto dvě plochy mají zůstat jako zelené, anebo jestli by se přece jen na základě připomínek, které vlastníci těchto ploch nebo těchto pozemků zaslali v rámci připomínkování územního plánu, jestli se tyto plochy mají vrátit do zastavitelných, tak se výbor neshodl, takže jsme o tom hlasovali a přivážel názor 4-3, který odmítl to, aby tyto doposud zastavitelné plochy byly v územním plánu navrhovány a ponechány jako zelené. Takže to je ta v té textaci odůvodnění tohoto bodu, to tam máte zmíněno a já v této souvislosti jsem nad tím přemýšlela, jak vlastně se k tomuto doporučení výboru rozvoje postavit a došla jsem přesvědčení, teda, že výbor rozvoje je poradním orgánem zastupitelstva a byť s tímto jeho doporučením jako vnitřně
asi nesouhlasí, nebo nejsem s ním jako zajedno, tak jej v tuto chvíli budu respektovat jako určený pořizovatel a směrem projektance a pořizovatelce, dvě osoby, budeme postupovat nadále tak, jako že je to vůle nějakého poradního orgánu zastupitelstva, který by měl být jakýsi odborným garantem této oblasti a v rámci vypořádání pokynů pro zpracovatelku nového územního plánu budeme se snažit nějakým způsobem odůvodnit, proč tyto dvě plochy mají zůstat takzvaně zastavitelné. Bude to asi náročný úkol, ale zřejmě nějaké cesty najdeme, možná etapizací, možná nějakými limity, které budou vázány na v každém případě intenzifikaci čistírny odpadních vod. Pravděpodobně můžou být vázány na nějakou vybudování nějaké občanské vybavenosti a tak dále. To už nechám na projektantce. V této souvislosti, když jsem přemýšlela nad tím, jak se s tímto poměrně nelehkým úkolem týkajícím se nového územního plánu vypořádat, tak jsme společnou úvahou došli k tomu, že bude vhodné vlastně pojmenovat, co toto rozhodnutí případně přinese z hlediska nároků na občanskou vybavenost, technickou a dopravní infrastrukturu, a to jak z hlediska kapacit, a tak i z hlediska finanční zátěže, abychom v podstatě věděli, co nás čeká, aby jsme to dokázali pojmenovat a měli to zvaně černé na bílém, co to všechno obnáší, protože se to bude muset promítnout do pravděpodobně nalezení nových, jinak zbarvených ploch, než jsou červené a zelené, a budeme o nich muset v tom územním plánu jasně vědět, kde jsou. Tak, to je asi v tomto směru jako velký úkol a myslím si, že by to zasloužilo potom nějaké doplňkové usnesení, které mám nějak tady předpřipravené, ale možná bychom si ho řekli až po nějaké diskuzi, kterou očekávám, že teďka asi povedeme. Takže tímto otevírám diskuzi. Tak asi se přihlásím. Já jenom řeknu, teď schvalujeme zápis. A ano. Tam vlastně vznikla otázka, tak jak bylo hezky vysvětleno, jestli by jeden z těch účastníků měl teda provést tam nějakou investiční výstavbu a další. Nechci jmenovat. A já jsem teda hlasoval v rámci toho výboru proto, že by se mělo umožnit těm dvou starousedlíkům, historicky majitelům pozemků, přihlédnutím k tomu, že v případě jedna, třeba v Letkách řeknu, že ten rozsah ty výstavy ani není nějak extenzivní nebo velký, rozsáhlý. Ta druhá záležitost Lipčici, který nad městem je taková trošku komplikovanější, vím, že to tam je nauštěné, ale určitě by to, než se to provede ten akt toho výmutí, mělo by se to s těmi majiteli, sedláky prostě projednat. Jsou to naši občané. Tak proto jsem hlasoval pro to, jak jsem hlasoval, čili proti v tomto případě, jenom na vysvětlení mého postoje. Tak já možná teda přečtu ten návrh usnesení doplňujícího, které to bylo za B. Nalikej se, my ho tam potom nahrajeme, můžeme to připravit. Zastupitelstvo města ukládá za A. Místo starostce zahájí přípravu aktualizace strategického plánu v souvislosti s usnesením výboru územního rozvoje strategického plánu o změně předpokládaného maximálního počtu obyvatel města na 6 000 osob. Za B. Starostce ve spolupráci s pořizovatelkou a zpracovatelkou nového územního plánu najít a vymezit v novém územním plánu plochy
pro veřejnou infrastrukturu k zajištění dostatečných kapacit města na nový nárůst počtu obyvatel. Jestli souhlasíte, že bychom takto to naformulovali, nebo jestli máte... Já bych teda rád, pokud už se bude dělat nějaká zvážení úpravy a budu hledat ty plochy, tak aby se nehledalo jenom na jedno číslo počtu obyvatel, aby se hledalo třeba tři varianty nějakého vyššího, nižšího, to znamená, dejme tomu 5 500, 6 000, 6 500, aby jsme dokázali pak rozeznat případně, jestli je potřeba to, ten cílový stav teda upravit na nějakou jinou hodnotu než tu jedinou. No, aby jsme měli trošku na důvěru. Tak asi tam to jenom napravit ten návrh usnesení. Já se potřebuji procedurálně, tady je možnost předat protinávrh. To je vlastně doplňující návrh. Není to protinávrh proti tomu návrhu, který to návrhu. Tak to tady přidáme. Jo. Já vám to, komu to přehnu. Pokud vy máte, můžete kontrolovat celé kontrolovat a poslat zprávu na administrátor. Aha, a to si děláme správně. Takže předávání jakoby rozšíření usnesení nebo pod usnesení se nedá, musí to být teda před administrací. Můžete přímo dávat protinávrhy, ale pokud to je jako návrh jiný a nebyl tam v systému předtím, tak to může jenom administrátor. Jenom administrátor. Je to a to platí v jakýkoliv fázi, ať je to... Poslat zprávu, asi zahájení jednání. A před jednáním? Před jednáním to jde, než se zahájí jednání. Tam jde doplňovat jakoby pod body usnesení. No, je, ale bude to v tom návrhu asi. To musíme pak ještě vyzkoušet. To je dobrý podnět. Ale určitě to jde v té přípravě. Takže vám vlastně můžu editovat teda vaše usnesení? Ne, ale bude to jako v návrhu, že, tam, že se to tam objeví, že to navrhuje ten místo. Pavel sám inicioval, bylo to pár let, nějaká výzkumná zpráva, tady se to předčítalo. Byly to tři varianty, přičem se přiklonil, že ideální je asi 600 až 800 lidí, že přibude. Pak to v podstatě zkrachovalo na tom, že se začalo vykřikovat, co doktoři, co škola, co pošta a tak dále a tak dále. Teď jsme v tisíců. Vy jste v podstatě říkáte 6 000, to mě úplně jako opravdu stále vlastně na hlavě. Ale nechápu, se podívejte, jak to tady vypadá. Silnice, obchody, jsou tu tři Vietnamci umanění. Školy, školky, vidíte tu strašný. A vy sem chcete přihodit tisíce lidí? Ráno nechci. Jo. Já z toho opravdu radost nemám a udělám maximum pro to, abychom aspoň to jako zbrzdili. Jo. Proto mluvím o té etapizaci, aby to bylo jasně nastaveno, zapodmínkováno, co se prostě jak smí, jak se i v rámci regulativů na těch plochách, s tím se taky dá pracovat. Jo, že vlastně se nepůjde na maxima, co teďka je v územním plánu, ale rozvolní se ta zástavba. A mě těch 6 000 taky děsí v tuhle chvíli. Jo. Popravdě řečeno, když si to představím, je to dvojnásobek počtu obyvatel. Když si uvědomím, co se odehrálo v Hroměřicích, přechodná výstavba, co se odehrálo v Přílepech a celou dobu jsme si říkali, že to je fajn, že jsme si udrželi prostě tu kompaktní zástavbu a neměli jsme tady přechodný rozvoj, tak z tohohle doporučení výboru územního rozvoje radost nemám. Nicméně prostě musíme s tím nějaký... Tady musíme s tím to za to se asi zaplatilo. Tady nějaký odborník. Já ji nemám k dispozici. Předčítal já mám demografickou studii. Že myslíte tu demografickou studii, no, která se dělá? Tak to máme, to máme. To máme k tomu, že asi 600 až 800 lidí je ideální, když to bylo víc, než tady jsme se už... Jasně, ale v zadání pro ten nový územní plán se vycházelo už jako z těch závěrů strategického plánu a ten říká, že maximálně 4 500 tisíce. Jo? Takže tam byl ten limit na těch 4 500. Já jenom řeknu, že
jedna věc je výzkumná zpráva, což je papír potištěný, a druhá věc je územní plán. A jestliže v průběhu minulých variant územního plánu se postupně dostali někteří zdejší majitelé pozemků, že se jim překlasifikovalo na nějaký účel, třeba ze zemědělského nějakou jiný účel, tak prostě teď je potřeba teda nějakým způsobem to z toho, jak se dostat ven, protože my teď si máme, oni mají právo, oni můžou, zatím. Ty, kteří můžou, kteří mají požádáno, tak budou stavět. A jestliže ne, no tak musíme najít nějakou techniku, jak je z toho vyšoupnout. No. Tady zaznělo od vás, že teda výbor rozvoje města, územního rozvoje a strategického plánování, teda dal nějaké doporučení v rámci svého usnesení. Já to chápu tak, že výbory dávají usnesení, které jdou směrem k zastupitelstvu. Zastupitelstvo s nimi pracuje a dává třeba pokyn starostce, aby teda v rámci územního plánu něco činila. Takže já jsem nepochopil tu konstrukci, že vy jdete z výboru teda územního rozvoje směrem k sobě a na základě toho již vykonáte, aniž by o tom ještě rozhodovalo zastupitelstvo. No, protože já jsem určený zastupitel, který je pověřen přípravou územního plánu. To je prostě... Bez dalších vlastně vstupů zastupitelstva o tom. Jo, já jsem tohleto bohužel už konzultoval, ne bohužel, já už jsem se radila s pořizovatelkou, jak vlastně v tuto chvíli postupovat, jestli se mám dotázat zastupitelstva, jestli ano nebo ne. A v podstatě jakoby, bylo by to jako něco navíc. Můžeme to odhlasovat, uvidíme, jakým způsobem budeme hlasovat. A můžete to navrhnout jako návrh usnesení, že budeme o tomto bodu hlasovat. Já se tomu nebráním, ale z hlediska procesu pořizování územního plánu je to jako krok, který je mimo ten základní proces. Pokud budeme o tom hlasovat, jestli teda zastupitelstvo města souhlasí s tím, aby bylo respektováno to doporučení výboru rozvoje v tom usnesení, které tam vzniklo, tak o něm hlasovat můžeme, ale musíme naformulovat usnesení. Za mě je to jako důležité rozhodnutí vůbec v přípravě teda toho územního plánu, které bude mít výrazný vliv na město. Za mě je to trošičku skrytý v té zprávě výboru územního rozvoje. Je tam to usnesení, jasně. Já chápu, že je tam to usnesení, ale možná si myslím, že by to bývalo stálo to mít jako úplně jako samostatný bod a neprojednávat to jenom v rámci zprávy výboru rozvoje. Jo, prostě to tak jako trošku vnímám. Já teď zprávě tady jde prostě s tím výboru, jako vy víte, jak pracujete se zápisem a s komisí, že s tím asi tak jako trošku taky nepracujete, že ho zaznělo někdy, pracujete, nepracujete, my jste jako asi zastupitelé taky s těma zprávama, tak rozšířil ty zprávy, trošku se to člověk přečte a to vlastně to. A teď najednou tady jako vyskočila docela jako závažná věc a za mě, já bych vlastně o tom dneska ani nechtěl. Já dneska, jestli já to celý padne, tak já se držu hlasování, protože vlastně o tom jako moc nevím, neřekli jsme si přesně, které jsou to ty lokality, čeho se to přesně týká, a já jako nemám teď na to, aby se dal o tom vlastně hlasoval. Říkám, že nemám o tom informace, nejsem tak jako v detailu seznámený a nechce se mi do toho jít teď o tom hlasovat. To je v pořádku, protože to je jenom zápis z jednání výboru. Ale teď se tady schyluje spíš jakoby k něčemu, aby to zastupitelstvo už bude skutečně rozhodlo o nějakým dalším důležitým kroku, který má nastat. A já říkám, že dneska o něm rozhodovat nebudu. Asi ne, není to materiály. To nemáme, ty. Já si myslím zrovna, pane Bartoši, že ale já je materiály. Já je mám, ale on je nemá. A všichni, takže já se tady ptám, víte přesně, o kterou lokalitu se jedná? Jo. Takže jsou tam ty kapacity, jaká je ta velká zastavitelnost toho území, kolik je tam obyvatel vázaných na každou tu lokalitu. Z hlavy ne, ale tuším, který to jsou, moc dobře vidíte, profesně je to trošku mimo mě. A to já taky tuším, který to jsou. No, to já taky, ale já nevím, já nevím, každý to území, kolik jestli tam je 500, tam je 1000, nevím, za mě jako... Ty dvě plochy jsou... Já chápu. Ty dvě plochy jsou skoro 9 hektarů, to znamená zhruba 1000 obyvatel. Když by se to vzalo úplně... 1000 a 1000. Ne, dohromady, 500 a 500. Cirka. Jo, já osobně to vnímám tak, že zastupitelstvo by v této věci toho jako následujícího případného rozvoje města nebo toho zablokování toho rozvoje města skrze územní plán mělo hlasovat až na základě těch podkladů, které chceme jako zpracovat. To studuje na to, jestli si můžeme dovolit navyšovat město o 1000, 1500, 2000 obyvatel a že za mě teda
výsledek takového šetření jsou ty relevantní podklady, které by mělo dostat zastupitelstvo k tomu, aby v té věci mohlo jako rozhodovat. Jestli tomu rozumím správně. Já s tím nemám problém, jo. Já opravdu s tím doporučením výboru mám problém, takže klidně. A ještě teda to doplním, pardon, Jirko, já jsem na tom výboru hlasoval pro, sice jako pro vyjmutí těch ploch, ale také jako v tom nemám úplně jasno, protože, jak říkal pan Bartoš, jedná se tady o starou sedlíky, který tady hospodařuje na té půdě dlouho a myslím si, že nějakým způsobem skutečně jako mají právo jako je zužitkovat ty pozemky směrem jako k rozvoji města, ale nejsem si jistý, jestli si to jako město v tuhle tu chvíli můžeme jako dovolit. Ale vlastně teda jsem si dost jistý tím, že nemůžeme, takže se na to musíme nejdřív připravit. No ono už tady padlo, že v územním plánu jsou ty dvě plochy, jako, které se vejmě se o dvou plochách v tuhle chvíli. A už tady padlo, že už jsou historicky odsouhlasené k tomu, že se tam má stavět. To už se rozhodlo. My naopak tu plochu z toho zrušíme a řekneme jim, že se tam stavět nesmí. My něco zakážeme, zatímco historicky už to bylo povolené. To není tak, že tady něco povolujeme a rosteme na nějakých 6 000 lidí. To je tak, že něco škrteme. Je to jinak trošičku, jo. Ten územní plán, tak jak ten stávající, který je, jednak je starý, je prostě nastavený podle z roku 97, tuším, jestli se nepletu, a prošel několika změnami, nebylo jich zase tolika, ale v té době byl nastavený tak, že těch regulativů z výstavby je tam strašně málo, to je jako jedna věc. Druhá věc, ty plochy se tam vymezily v případě těch letek jako takovou takzvaně salámovou metodou, že se to tak jako přilepovalo a bohužel se ti vlastníci vlastně uváděli poněkud v omyl v tom smyslu, že se jim říkalo, ano, můžete si to takhle přidávat a máte to tam uložený, máte právo, máte to zastavitelné. Já to jako, lidsky je mi to hrozně nepříjemný, ale fakticky, tak jak je prostě právní systém, jak jsou právní předpisy nastavené, tak v okamžiku, kdy máte v územním plánu vymezenou zastavitelnou plochu, máte 5 let na to, abyste s tou plochou něco udělal, tak je prostě nastavený stavební zákon. Každý vlastník nemovitosti pozemku je podle občanského zákoníka prostě má být zodpovědným hospodářem, má se starat o svůj majetek. To znamená, v okamžiku, kdy mám vymezenou zastavitelnou plochu, tak se snažím nějaký záměr tam vytvořit. V případě letek jsme žádný záměr opravdu neviděli. To, že pan Bartoš mluví o tom, že tam nebude žádná rozvolněná zástavba, já jsem tu zástavbu neviděla. My jsme se o tom jenom bavili hypoteticky, podle toho, jak známe vlastníky, že předpokládáme něco. Já tomu chci věřit, že to tak bude, ale nemáme nic jistého. V dnešní době se každý snaží zužitkovat svoje vlastnictví na maximum. Prostě tak to je. Jo? To, nemůže to právo se nikomu, jakoby, nebo ten záměr takhle jakoby prát, ale ty pozemky jsou tam vymezené jako zastavitelné déle než 5 let. Mnohem déle, v případě té Kralupské je to více jak 10 let. A teprve v okamžiku, kdy se zveřejnilo po společném jednání návrh nového územního plánu, že se ta plocha stává zelenou, to znamená nezastavitelnou, tak se vlastník probudil a začal konat. V tu chvíli bylo projednávání územního plánu zastaveno, nic se nekonalo a čekalo se, až se připraví regulační plán, kterým je ta plocha podmíněna. A my jsme zdědili smlouvu o pořízení regulačního plánu na tuto plochu, která začala pořizovat zástavbu a regulační plán. A to je schizofrenní situace, kdy máme nový návrh nového územního plánu, kde se ta plocha vyjímá, jako stává se nezastavitelnou, a zároveň město říká ve stejné pozici z toho pořizovatele, že tu plochu vrací. A teď se s tím máme jako vyrovnat. A já říkám to, že tím, že by se ta plocha měla vrátit, stejně jako ty plochy v letkách, tak vlastně nerespektujeme zadání, které jsme si schválili v roce 2019 a je to vlastně problematická situace, která
vznikla v průběhu toho projednávání, že vlastně v jednu chvíli vlastně město šlo proti svému zadání, které bylo na začátku. Takže pokud jsme schopni naformulovat nějaké usnesení, které nám jako vedení město uloží úkol, že na příští zastupitelstvo máme připravit nějaký materiál, který zhodnotí, co toto doporučení výboru rozvoje znamená, tak učiníme, ale asi potřebuju, abyste, pokud tenhle ten záměr máme mít, tak potřebuju, abyste ho někdo pomohl naformulovat. V tom případě, jestli lze už formulovat, jestli ještě budou další diskuze. Návrhová komise bude... Jo, já jsem se přihlásil z technické diskuze. Proti návrh technického opatření, tak jsem tam dal znova, takže já jsem tam dával k tomu bodu B. Jsem trošku upravil to, jestli to už je vidět, to už je vidět. A myslím si, že bychom neměli hlasovat o C, nebo respektive jako já budu hlasovat pro to usnesení C, protože těžko můžeme ukládat starostce, aby začala vymezovat v územním plánu nějaké prostory, či ještě nevím, jaké prostory budou potřebovat, to vyjde až z toho bodu B. Se to tak dokončí, možná bylo usnesení stále. Může zůstat, že ho nebudeme hlasovat. Já si myslím, že nejdřív bychom opravdu měli vědět, co to bude znamenat, pokud navýšíme tu cílovou kapacitu, nebo cílový počet osob ze 4,5 na nějaké jiné číslo. Proto jsem tam nabrat nějaké tři varianty, aby jsme mohli od někoho něco posoudit. 5,5 tisíce, 6 tisíce, 6,5 tisíce. Myslím si, že 5 tisíc je zbytečný, to asi to město, když tak nějak zkusne 500 obyvatel, tak aby jsme asi neměli těch studií 20. Můžeme se bavit o těch číslech. My jsme se teda bavili o tom, že teda ty dvě lokality to zvyšují o 1000, takže byste 4,5 tisíc na 5,5 tisíc. Je to jenom hrubý propočet, ono to jako nespočítáme. Ale chceme to teda ještě o další tisíce. Nebo když dáme 5 tisíc, já nevím, jestli jako 5 tisíc potřebujeme. Jako 5 tisíc si nepotřebujeme, když máme 4,5. No, si myslím, to něco, no. Jako ale 5,5, 6 a 6,5 a podle toho uvidíme, třeba uvidíme někde, že já nevím, teďka budu si vymýšlet, že 5,5 tisíce znamená v pohodě, jenom přistavíme 2 třídy školy a 6 tisíc znamená, že potřebujeme nemocnici za 300 milionů a že to není reálný, jo, když takhle řeknu. A pak se můžeme rozhodnout, teda, jaký ten cílový počet obyvatel si myslím, že zvládneme a podle toho můžeme postupovat dál. Do té doby tady budeme jenom vařit z vody. Někdo se chcete vyjádřit? Já tomu popravdě tomu návrhu, proti návrhu nerozumím. Příprava studie dopadů a nákladů aktualizace tak. Strategického plánu. Já navrhuji to, že ne, že budeš připravovat jako místo starostka změnu strategického plánu, ale že připravíš studii, která bude znamenat, kdyby jsme navýšili strategický plán na 5,5 tisíce, 6 tisíc nebo 6,5 tisíce, co by to pro město znamenalo. A následně, až budeme mít tu studii, tak můžeme teprve odhlasovat to, jaký číslo nám přijde vhodné a změníme strategický plán. Prosím? Není nutný tam dávat 6,5, jsou to jako 3 čísla, které mě napadly, že... Je to extrém. Tak. Je to. Jako teď teda víme, že 4,5 jsme tu zemní plán. Když teď se z regulák a tamhle v letkách to taky stínou, tak jsme na 5,5. Tak ono těch 6,5 vlastně není jako další tisícovka, dobře nebude v tom další 5 letce u zemního plánu, ale může prostě skákat jakoby dál. Tomu se asi, že jo, jako třeba pak nejsme schopni ubránit, protože nevím, bude docházet ke stavbě ve Šroubárně, druhý půlky, bude tam fabrika, jednou tam bude celý bydlení, bude se snaha vyšetřovat ty plochy, ale ten tlak jako tady může být, protože prostě jsme blízko Prahy, z Prahy se spousta lidí začíná přesouvat tlak cen bytu a tohle to všecko. No to jako za mě už je to vlastně, když už se taková studie dělá, tak myslím, že si to namodelujou na 5,5, 6, na 6 a 6,5, tak už je to asi účelný, tohle se to by udělá. Já bych teda ještě udělal jako aktualizaci na těch 4,5. Nevím, jestli to nemá smysl to jako zaktualizovat.
Ale to máme teď 4,5 strategický plán. No, jestli jako jenom ověřit, že to furt platí. Jako by, jo. Ale je otázka, jestli ten strategický plán odpovídá tomu návrhu územního plánu. Je to rozumný nápad. Ale nám jde asi o to, že když se zvýší počet obyvatel tady ve městě z 3,5 tisíc na 4,5 tisíce, co se stane? Víme to teda v současném strategickém plánu v té demografické studii. Něco tam z toho víme. Tam jsou nějaký scénáře, jako stane se, nestane se za nějaký časový úseky, co z toho bude vyplývat. Když se to stane strašně rychle, tak potřebujeme větší kapacitu školy, když se to bude dít pomalu, že jo, tak jako to nebude taková hrůza. Tak asi jako by bylo možná tohle se na to podívat, jestli tohle to furt jako vyplatí, jestli to funkční. Já nevím, jestli to třeba bude znovu dělat pan Soukup, myslím, že nám to dělal tohle studii. No, oni máme tu aktualizaci teďka, co nám poskytl Karlín. Karlín, já bych si byl rád, aby to dělal zadavatel do město, ne jsou to investor. Dobře, tak je to jedno, je to taková technická poznámka. Aby teda jako udělali aktualizaci na těch 4,5, měli jsme za město, městem zadaný na 5,5, 6,5, za mě to vlastně není. V případě to můžeme zadat, takže to bude od 4,5 do 6,5 a prostě ať se ty hranice, ty kde se to láme, ty čísla, ať si stanoví ten člověk sám, jakoby, jo. Třeba to bude 500, že jo, nebo řekne, že 500 nemá smysl. Nebo... Nevím. Tak, a mám k tomu ještě teda doplňující informaci. Dneska jsem hovořila s panem Frankem, který tehdy zpracovával ten strategický plán z Aquarius Advisors. Zkusej se zamyslet nad tím, jestli by měli čas nám s tím pomoct. Takže jako nějakou studii v tomhle, aby navazovali na něco, co zpracovávali, tak uvidíme. Je to jedna z cest. Já teda můžu upravit ještě ten svůj protinávrh za tím, tam jedním editační tlačítko. Já to teda zkusím někdy 4,5 a 6,5. Nebo to necháme takto. Tak já to nechám. Ne, tak můžeme to nechat nějakým variantním řešením od 4,5 až 6,5. Tak oni si to rozhodnou. Ať si to rozhodnou, jestli třeba po tisícovce nebo přesně, nebo to přijde jako po studi. Nebo po 20. Asi, ale to oni tam asi tenhle, jakoby v tom, nebo já si to nevědomuju, v tom původně měli, že tam nějak počítali ty různý scénáře, jednak rychlost, to byla rychlost toho nárůstu, nebo to bylo spíš... Nebo ta cílová kapacita. Nějak i tyhle jste jako trošku, jestli by tam nešli ty scénáře potom rychlosti toho růstu, protože to si myslím, že vlastně taky tu celou situaci pak ovlivňuje. Ale to potom způsobem. Bude asi nějaký detail, který s nima pořešíme v rámci toho. Asi bychom těžko formulovali do toho, myslím, že to teda naformulovat něco. Myslím, jako uvést plus scénáře rychlosti nárůstu sopno. Pokud nejsme schopni to sformulovat úplně přesně, pojďme to sformulovat víc vlastně. Já čekám od nějakého, protože jsme řekli od 4,5 do 6,5, řekli jsme, že vyhodíme to, jestli je to po 500 nebo bylo to po 600, no, po 750, jo? A pak teda, jsou tam nějaký scénáře rychlosti na růstu obyvatel, to si myslím, že je účel. Se zahrnutím scénářů rychlosti růstu obyvatel. Že bych to rovnou přidal to, no, tam. No, určitě. Tak ještě jednou, ať to to. Se zapracováním scénářů rychlosti na růstu obyvatel. Nebo scénářů, nebo tři, já nevím, to je si vyberu, jak jde. Já už to teďka zkusím to poslat takhle jako, tak vám to asi tu zprávu ještě potom poštelíte. Scénářů rychlosti růstu počtu obyvatel. Ano. Tak, ještě bych upravila to slovo přípravu. By mělo být, buď to ukládá zahájit přípravu, anebo připravit studii. Připravit studii. Tak, snad. A časově nám to stačí teda do konce roku. No, termín tam může být dlouhý, když to stihneme dřív, samozřejmě lépe pro pokračování toho územního plánu, který jste můžeme. Pojďme být ambiciozní víc, ne? Prosím. Tak pojďme být víc ambiciozní v tom termínu možná. Nevím, já bych, nevím. To asi velmi na tom mladí zpracovat. Se, že nemáte zpracovat. No tak jasně, to jo. Tak máme únor. Tak já bych nechala ten termín, který je tam navržený s tím, že chceme být ambicioznější. Jako je to, myslím, že ve zájmu všech, aby se pokračovalo co nejrychleji.
A takhle se k tomu nebude muset vracet a upravovat jako termín plnění usnesení. Když bude splněno v kratším termínu, tak to bude jednodušší. A můžeme se domluvit, že na příštím zastupitelstvu buď už budete mít zprávu k dispozici, anebo dostanete informaci o tom, co se odehrálo. Můžu mít ještě dotaz, co teda bude následovat po té, co budeme mít podklady, jaké budou další kroky, když zadání územního plánu už je schváleno, jestli my budeme případně teoreticky potvrzovat zadání územního plánu, tak jak bylo zadáno v roce 2019, nebo budeme měnit zadání územního plánu, jestli vůbec jako procesně je to možné. No, to je stejný, jako bychom teďka řešili to, že do pokynu by se už rovnou promítlo to, že ty dvě plochy se vrací jako zastavitelné a bude na projektantce se s tím poprat tak, aby ta regulace zástavby byla rozvolněná v čase. Takže hlasovali o tom, že zastupitelstvo se usnese o tom, že jde nějak dál vlastně pokyn pořizovateli, aby dal pokyn zpracovateli ten územní plán právě v tom smyslu usnesení zastupitelstva. Tak možná by tam mělo být, že až bude ta studie hotová, že bude předložená zastupitelstvo, to tam teďka ještě to Já si teda ještě přesně zase ta časová konstrukce, tak, takže do 30.12. budeme mít teda tadyhle studie. Co se mezi tím stane s územním plánem? Stojí. Takže stojí, takže vy jste se dostala tady od výboru jakoby v uvozovkách pokyn, že máte teda to tam jakoby zapracovat, ale vy tenhle jste okamžik teda počkáte, až tady na tu studii. My jsme tady nerozhodli o tom, že by se vám říkali, nekonejte do té doby, než nebudete mít tuto studii. Ale ten výbor je jenom poradní orgán. Ne? No ale ty tady zase zaznělo to, že když výbor poradní orgán řekl, tak paní starostka koná a jedná podle toho, co řekl výbor. Ale tak to se o tom tady o tom bavíme. A tak jestli v tom usnesení nemá být to, abyste nekonala do té doby, než nebudete mít dělat. No to je to, co říkám, no, že tam ještě něco doplnit k tomu. Tak to tam ještě může Jo, ale jako co tam chceme teda doplnit, aby si se zdržíš. Ne, do doby zpracování studie a rozhodnutí zastupitelstva oni nebudou pokračovat práce na novém území. Já si myslím, naproti něčemu, čemu nechci tam vůbec naproti. Tak to ale mělo být nějak teda. Tak je vymyšlená dopředu. Nevím, jestli se tady v tom dotknu nezapletu, ale můžeme zde okamžik. No, vidíte, ta pošty se taky zamotala. Víte, co to je? A už jsme zamotali. To je, no. Ale mě to, a to proto já říkám, že o takhle důležitý věci to tady tak jako sem vpadlo najednou na nás, jako myslím, že vlastně na všecky trošku nepřipraveně. No ne, no a právě proto jako podle mě není potřeba aktivně hlasovat i nic stran toho územního plánu. No ale dobře, ale teď tady z toho zaznělo, že paní starostka bude za projektantku a pořizovatelku a řekne, dáte tam ty plochy ne, zpátky. Ne. Tak vy teď nebudete dělat nic. Protože to bude stát, ale ten zemí dva. A ten bude stát, protože vy nebudete dělat nic. Ne, to bude stát proto, že jsme si řekli, že k této věci potřebujeme nějaký podklady, a to je ta studie. Dobře, takže... A my teď řekneme, že ji chceme a říkáme, v jakých těch číslech. My říkáme, že ji chceme a automaticky z toho vyplývá, že vy do té doby nebudete konat. A jak to z toho vyplývá? No vycházím z toho, že pokud zastupitelstvo hlasuje o nějakém... To není logické. No je, protože zastupitelstvo je jako nadřazené. A pokud je to tematicky na sebe navazující a zastupitelstvo tímhletím usnesením vkládá, no tak dobře. Takhle padlo tady předtím, že ty můžeš bez souhlasu zastupitelstva v té věci jednat. No právě. Ale byla bych v tuhle chvíli, kdy o tom tady diskutujeme, v tuhle chvíli bych byla asi dost divoce uvažující. No, ale... Ano, já jsem ráda, že jsme tu diskuzi tady rozproudili, jo? Já jsem za ní ráda, opravdu. Ale v okamžiku, kdy schválíme usnesení o tom, že budeme připravovat studii, která prověří ty dopady, aby jsme věděli, co máme před sebou a jestli to chceme nebo nechceme, tak do té doby nemá smysl, abych já vydávala pokyny, že se má rovnou chystat podle doporučení výboru. Jo? Ale tohle z toho usnesení nám říká, že teda máme připravit studii, jak to na nás dopadne, ale neříká to,
My vlastně ani nečekáme, že si na základě toho budeme dělat nějaký změny. My jenom řekneme, že to dopadne a budeme říkat, tak a to je teda další. Já už žádný protinávrhy prostě nemám. Ale jenom si myslím, že by teda, nebo jestli tomu teda dobře rozumím a vypadá to, že teda to z té automatiky věci vyplývá samo z toho usnesení, když mezi řádky, že teda do té doby paní starostka v této věci nebude nic konat v rámci územního plánu. No, ale to je zadání zastupitelstva, že? To je v tuhle chvíli zadání zastupitelstva, to bude, nebude, že tady nikdo nebude konat. To je, když to přijmeme, tak to je zadání zastupitelstva, aby se nekonal. Ale já, to, ale tohleto nejde přece proti tomu, tohleto usnesení, které tady přijímáme, nejde proti tomu, že paní starostka by zejte mohla jít za pořizovatelkou a za to vytvořit územního plánu s tím, že se tam vrátí ty plochy. Jednoduché řešení, my nevezmeme na vědomí tu zprávu toho výboru. Ale to myslím, že taky vlastně ne to. Protože to by měl být jako jediný podklad pro Petru jako pro starostku, aby dělal nějaký změny, pokud ho jako zastupitelstvo, jako orgán, který ho je ten výbor poradní, nevezme na vědomí, tak logicky jakákoliv starostka nebo starosta nemůže konat na základě toho. A pokud by tak konal, tak příště už na zastupitelstvu nebude starosta, protože bude se protivit jako vůli zastupitelstva. Jako, já nevím, jak by se tam teďka dali jako nějaký, jak by to usnesení znělo, že jakoby zakazuje starostce činit jakékoliv kroky. No, do té doby, víš, to tady vždycky lítalo takhle, když jsme na Zlobice hlasovali, že dokud se něco, tak starosta nemůže podepsat a takovýhle věci. To tady bylo často přece na těch zastupitelstvích. Územní plán stejně bude schvalovat zastupitelstvo. Pošlete si zápisy, přečtěte si zápisy, bylo. Ale jako můžeme pěkně, ale jako to. Ale čeho chtějí dosáhnout? Jako, aby se jako konalo, nebo aby se nekonalo? Já to nechápu. Aby se nekonalo. Tady všichni říkáme, že se konat nebude, že jo? Ale to si tady takhle čekáme. Pokud ty to nechceš navrhnout, tak proč o tom mluví, když to nechceš navrhnout? Ale mně to přijde úplně. Ale protože se tady bavíme normálně o těch věcech, Jirko, jako že jsme se dohodli tady lidsky, že to bude 4,5 a 6,5, že to bude nějaký varianta. A ne, že tady já navrhuju, že to chci ve variantě 4,5, 5,5, 6,5, 6750. Jako nepřekvěcuji to teď v něco, co tady není. Já jenom říkám, ano, my jsme nejsme ve sporu v tom a všichni souhlasí s tím, že ta paní starostka nebude konat, když bude ta ve studii a nebude se dát něco dělat v územní plán. Jenom to prostě nikde není napsaný a je to na dobrý slovo. A ty to nechceš navrhnout, to je celý. Tak to navrhni ty. Já to nechci navrhnout, tady proč, jak tomu nemám důvod, jediný tady. Budeme si tady takhle důvod. Tak to kudy navrhneme, ať se posuneme dál, to není tak těžký. Já jenom tady začnu to psát, protože jsem si třikrát říkal. Ukládá starostce zdržet se jakýchkoliv úkolů stavu do pořizování zastupitelstvo ukládá zastupitelstvo obce. Města ukládá starostce zdržet se jakýchkoliv úkolů v pořizování nového územního plánu města. Do doby projednání. Studie dopadu. Ještě pardon, nemělo by to být jakýkoliv úkon vedoucích jako k té práci se změnou počtu obyvatel, vedoucích jako ke změně počtu obyvatel. Možná jsou tam jiný práce, které. Ne, to nejde, to se nedá. Okay. Aby pak starostka mohla dělat cokoliv ty vitální občanku, jo. Přesně. Ale tam to pořizování bude to. Takže zastupitelstvo města ukládá starostce zdržet se jakýchkoliv úkolů pořizování nového územního plánu města do doby projednání studie dopadů navýšení počtu obyvatel. Jo, to nevidíte, pardon. Já to doplnu na to. Jo, já to tady píšu, já to pošlu jako zprávu, jo, takže vteříku. To je studie dopadu a nákladů. Navýšení počtu obyvatel, musím snad čím chápat.
Posílám to jako zprávu administrátorovi zase, tak předám, prosím. Já bych si dovolila protinávrh v tom smyslu, že zastupitelstvo města ukládá starostce pokračovat v přípravách územního plánu dle schváleného zadání z roku 2019. To bude návrh tomu Dčku. Protinávrh. Dčku. Teďka bude Dčko. Dčko bych čekal, že bude teďka, co jsem poslal, že to bude jako Dčko, jako další. Takže už úplně, takže úplně odbouráváme ty varianty možného vrácení typu. Já bych asi neměl ty původní, nebo... A vůbec teda nemusíme dělat tu studii. To já si myslím, že bychom měli pokračovat na zadání, které už bylo schváleno. Proto ten protinávrh tady nebo. Když se vyzkouším řádný systém, že si zkusím tlačit, co zdržuju. Tady jde potom, že se teda dva tlačítka zdržuju se. Ale to znamená k tomu tvýmu protinávrhu, že ten pracuje se stavem, kdy tyto plochy, o kterých se bavíme, jsou vyjmutý z možnosti zástavby. A tím pádem nepotřebujeme studie z varianty 4,6 stavby. Není jiná možnost, tak ano. Ten důvod, myslím si, že je jasný, máme podklady ze strategického plánu, máme demografické studie, víme, co to bude znamenat pro město, to navýšení řádu dalšího tisíce obyvatel. A já se domnívám, že ty plochy v podstatě se tam můžou vrátit kdykoliv v další změně územního plánu. I to město v tom rozvoji pokročí dál a už bude připravené na to, aby se vlastně dál rozvíjelo. Tak chápu, že to je nepříjemné, ale takhle to bylo odhlasováno před 5 lety v roce 2019 na základě nějakých koncepčních dokumentů a myslím si, že nemáme není vhodné jít teď konc proti tomu, co bylo už nastaveno. Můžu se dát to, že tím se úplně vlastně degraduje práce nikoho územního rozvoje. Já rozhodně nechci degradovat práci nikoho, já chápu, že tam jsou jednotliví členové výboru, že mají nějaký názor. Nicméně zastupitelstvo už to směřování jednou nastavilo a domnívám se, že ho nastavilo správně před tom roce 2019 a že ten územní plán prostě je nutné dotáhnout a je nutné ho dotáhnout v co nejkratší době a případně s ním pracovat dále. Je to živý dokument, který se bude upravovat v budoucnosti. Myslím si, že město teď není připraveno na to, abychom navyšovali jeho kapacitu takhle skokově. Takže potvrzujete to, že vy si myslíte, že ten výbor v tomhle tom, co připravil tu zprávu veškerou, tak připravil zbytečně. Ne, to jsem určitě nemyslel. Neúčelně. Nemyslím si, že ji připravil zbytečně, nemyslím si, že je neúčelná. Myslím si, že to je zpráva, že to jsou názory jednotlivců a já mám názor jiný. Tak já bych si dovolil v tuhle chvíli tenhle bod z dnešního jednání stáhnout a posunout to na další zastupitelstvo, protože se ukazuje, že v tuhle chvíli rovně asi úplně nemůžeme kvalifikovaně hlasovat. No. Nezadáme tu studii, ale jsme dávali zpátky. Nezadáme ani zpracování zpadů, ani se nezadáme. Teď se to tady tak jako rozvětvilo celý, že se to podle mě začalo být kontraproduktivní. Možná je to odklad o tom, co vrátit zpátky na úroveň výboru rozvoje a kontrolujeme těch orgánů a nevím, jestli další. Ale já si myslím, říkám zpátky, co jsem říkal na začátku, myslím si, že tohle byl tak důležitý bod, že to měl být samostatný bod jednání zastupitelstva, další postup příprava územního plánu. Měli k tomu být připravený prostě víc ty materiály, mělo to být projednání víc dopředu a mohli jsme tady o tom jednat. Myslím, že teď to tady vymýšlíme na koleni. A nechci to tady, a nechci hlasovat tady o těch věcích, to tady vyšlo na kolem rukavě řečeno. To je za mě celý. Nepřipravený bod. Já jsem v tomhle nesouhlasím. Myslím si, že je to spíš se to rozvětilo jednání. Podle mě je to bod, který je tady správně umístěný. Nicméně tím, že to jednání probíhá tak, jak probíhá, tak si přesto myslím, že bychom měli stáhnout, a nebo
to na vědomí nevzít a prostě pozornout to na další jednání, protože jestliže ty chceš připravit vlastní bod, tak to je naprosto legitimní na to další na základě toho, že dneska vezmeme a nebo nevezmeme tu zprávu na vědomí. Jako tu zprávu vezmeme na vědomí, že tohle výbor projednal, že se takhle usnesl, no, dodal nějaké doporučení, ale my vlastně s tím doporučením, který padlo teda z výboru města, jako nějak stejně nepracujeme, že jo? To, že já beru na vědomí zápis, přece neznamená, že odsouhlasuju ty body a ty usnesení, které projednal výbor, souhlasím s tím jako zastupitelstvo. To tam přece není. Já jenom beru ten zápis, co projednali a co doporučuju zastupitelstvu. Ale nepracuju, ale není to přece, že souhlasím s těma bodama, že jako beru znovu odhlasovávám to, co je v tom zápisu. To tam přece vůbec není. Já myslím, že to podzbytečný není, že ta diskuze, která tady probíhá na příští zastupitelstvem, je jako evidentně důležitá pro další posun v té věci. A možná i nějaká širší shoda naše tady zastupitelská. A ty podklady jsme měli, mohli jsme jako diskutovat před zastupitelstvem, mohli jsme tu diskuzi rozvíjet jako před zastupitelstvem, že to se nestalo, tak se to děje teď, myslím si, že to je důležitý a posouváme se dál a není jako důvod z toho dělat konflikt, si myslím. Zastupitelstvo může, nebo to říkám dobrým, zastupitelstvo to může asi vrátit výboru jako k dalšímu rozpracování. Já v tom nevidím vůbec žádný konflikt. Já jenom říkám, že škoda, že jako vlastně tohle to teda nebylo jakoby a tak víc avizovaným před tím zastupitelstvem, že k tomu nebylo prostě víc informací před tím zastupitelstvem, co z toho vyplývá a tak dál. A mohlo to tady podle mě proběhnout jako víc poklidu. Teď jsme to tady prostě vymysleli na kole. To je celý můj názor, nechci žádný zpětný komentář. Je to takhle celý. Dispozici od pátku. Je to zase, já to mohla ta informace přijít v nějaké doplnění. Jo, tečka. Tak budeme hlasovat teda. Máme tam protinávrh Terezy. Systém. Ano. V tom případě mám dotaz, jak se to týká předchozí diskuze nad bodem, že zadáváme tu studii toho výboru. No, protože máme tam teďka vlastně navržený 4 usnesení, které jdou se schválí předchozí, nebo pokud tady tohle to projde, tam ten poslední protinávrh, tak se máme není to protinávrh, je to samostatné usnesení. No, tak já myslím, že Terezo, poprosím ještě, jestli je to zopakuješ jednou, ale myslím, že to je protinávrh k bodu D, kde ukládáme už jo, Dčko máme, kde ukládáme starostce, aby se zdržela, protože ty vlastně dáváš protinávrh, aby naopak město pokračovalo. Když to tak parafrázu volí. A myslím si, a budu rád, když někdo opravíte, ale že bod A, B, C i D jsou samostatně hlasovatelné, že nejsou v rozporu. To znamená, ať dopadnou jakkoliv všechny ty body, tak můžou dopadnout jakkoliv a nebude to procesní rozpor těch cílů. Proč? To, že zahájíme příprav... A to vedle toho se může zahájit příprava studie a vedle toho se může pokračovat ve změně nebo pokračování změny plánu. To není proti sobě. Ty věci jdou dělat obě na jednu. Že to je nelogické, je možná pravda, ale jako jde to udělat. Se zkusím po třetí, myslím si, že ta diskuze opravdu spěla k tomu, že by bylo jediný jako vhodný a správný řešení vzít na vědomí zprávu výboru rozvoje. A to, jestli rada zadá zpracování nějaké studie nebo nezadá, to nemusíme vlastně řešit tady na zastupitelstvu. Může se to... Nemyslím si, že to je nějak jako zvlášť úsměvné, já se z toho snažím jako najít tu cestu ven. Je jasný, teda je vidět, je zřejmý, že ta shoda tady není. Tenhle ten krok, který tady navrhovala Petra, byl krok, který, kdy viděla, že nemá oporu v celém zastupitelstvu, pravděpodobně, že je to opravdu složitá otázka, že máme nějaké zadání pravděpodobně většina zastupitelů nechce respektovat, chce ho upravit, zadání územního plánu. Je to opravdu složitá otázka a myslím si, že to, jestli k tomu dalšímu rozhodování budeme mít nějaké další podklady, je víceméně jako zřejmé a že to je nutnost, ale nemusíme to řešit na úrovni zastupitelstva. My teď konce můžeme vzít na vědomí jenom tu zprávu. Tím bychom se trošičku dostali z toho kolečka z těch zamotaných návrhů a protinávrhů a doplnění návrhů.
No, já jsem se jenom směl tomu, že to je ta vyvedení té věci zastupitelstva, že si to udělá rada sama, tak to je pak... Je to řešení, to jako je to vaše rozhodnutí. To jako vyvedení, chápu to jako získání dalších podkladů pro rozhodování zastupitelstva, to si myslím, že byste asi jako opozice měli uvítat. Já jsem to čekal od samého začátku, že my jsme k tomu vítali bez pochyby, tady jsme se dlouho bavili o tom, že teda zastupitelstvo uloží teda, aby vy jste teda vypracovala tu studii, takhle to teda uloží na jada města a je to celý hotový a přijdete s tím bodem nějakým samostatným o tvorbě územního plánu a nějakým dalším zastupitelstvem a nemuselo to tady vyjednávat a tenhle okamžik zastupitelstvo. To celý, neberte mě ve zlem. Zastupitelstvo to projednává, protože je to součástí zprávy výbory územní rozvoje, proto se tady o tom bavíme. No dobře, a tak se tady jako najednou se teda řeklo, že se neshodneme na tom, jestli se má zadat studie nebo nemá zadat studie, tak jste řekli, že teda tu studii vlastně, to jestli se vypracuje, že bevete teda na sebe jako na vedu města, že zastupitelé to potom nemusí hlasovat. Celý. Já to nebudu jako to nebudu to dělat, prostě studii zadáte vy jako rada, nebude to přes zastupitelstvo, je to mimo zastupitelstvo, jde to přes vedu města. Asi na tom není nic špatného. Ale to kompetence rady. Může to být kompetence zastupitelstva toho pomožit ani místo starostu, ale můžete si to dělat. Já jenom budu se bavit teď o tomto bodě. Teď říkáme, že výbor má nějaké usnesení, až si ho přijmeme nebo nepřijmeme. Když ho přijmeme, bereme na vědomí, jasně. A tím, že ho vezmeme na vědomí, co se stane potom? Potom vy, jako starostka, jako pověřený zastupitel, budete konat v usnesení 2019 potom, to je úplně v pohodě. Nebo jak, teda jak se bude potom konat? Protože vy v podstatě můžete jako pověřený zastupitel teď začít konat, že jo? To je v pořádku. Ale teď bych se ptal, jak budete konat? Jo? V intencích usnesení původního plánu. No. Ale to ten problém neřeší, takže já fakt nevím. No, samozřejmě můžu pokračovat v tom, tak jak je načato, pokračovat v projednání a v přípravě podkladů pro veřejné projednání, tak jak je navrženo, jak vzniklo pod vaším vedením, tak to můžeme pokračovat a na veřejném jednání se potom ukáže, že se znova ozvou a můžu se ještě zeptat, v roce 2019 si myslím, tady se dělo 3/4 současných složení zastupitelů jako teď. Schvaloval se návrh změny územního plánu, tak jak teď běží, je to tak? Nového územního plánu. A jak to z toho teď poslouchám, tak vlastně dost velká část zastupitelů s tím má problém, tak jak hlasovala v roce 2019. Ale víte proč? Ale víte proč? Zkuste pochopit proč. Protože tenkrát bylo nějaké zadání a to kdyby jelo, v pořádku, ale došlo k nějakým změnám a určitý prochy se výjmuly. Jo. A já teď prostě nechci tady zdržovat, ale ono to bude mít dopady, jo. Bude to mít dopady právní. Proto já si říkám, tohle se musí opravdu zvážit, ale na druhou stranu uznávám váš názor a spousty dalších zastupitelů, že si tohle město nemůže dovolit mít takový nárůst, jako se tam někde teď zmiňovalo, že ano, v budoucnosti postupně, ale teď úplně ne. Takže já teď nevím, jaký bude další postup. Jestliže uděláme intence 2019, tak to pojede podle nějakého zadání. Ale to zadání se teď změnilo. Ne, zadání se vůbec nezměnilo. Zadání je pořád zadání. No. To bylo na začátku, projednával se nejdřív návrh zadání, ten se připomínkoval, vypořádali se připomínky a pak zastupitelstvo schválilo definitivní zadání pro pořízení nového územního plánu v prosinci 2019. A na základě toho měla, tam už byl návrh tady těch ploch. Nebylo takhle detailní, tam prostě byl odkaz na závěry strategického plánu. A na základě tohohle toho zadání vznikl návrh pro společné jednání dotčených orgánů a veřejnosti v březnu 2021. V tom návrhu, který byl zveřejněný, jsou některé plochy, včetně pozemků města, podotýká. Není to jenom, že se vyjmuly plochy těch dvou rodin. Tak to není. Prostě nastavilo se to tak, aby na základě propočtů
předpokládaný, ono to není nikdy jako exaktní přesný číslo, je to nějaký předpoklad, ke kterému by to město mělo dorůst. A na základě toho se omezila výstavba. Vlastně se lemovalo tak trošku jako ta údolní hrana, to zase územní plán, teda strategický plán zmiňoval, že zástavba by neměla přerůstat ten horizont, který je svým způsobem cenný, přerůstá ho teda Sahara, ale to už je prostě historicky dáno. A na základě toho to vzniklo. Jo? A teprve, když se ty návrhy, ty výkresy zveřejnily, tak se někteří z těch vlastníků, kteří mají ty vyjmuté plochy, ozvali a začalo se to řešit. Začalo se to řešit tím pořizováním regulačního plánu a dostali jsme se do konfliktu právě tím, že najednou se říká, že tady už je něco navrženo. Ten regulační plán v tom stavu, v jakém teďka je, je vlastně neprojednatelný, protože nemají příslib na kapacitu 300 čistírny odpadních vod, která má tu limitu těch 4,5 tisíce ekvivalentních obyvatel. Takže ten regulace pořizují, ale nemůžou ho dokončit, protože prostě tu kapacitu nemají. A ta druhá plocha, tam není zatím žádný záměr nakreslený. Nevíme vlastně, jaká je představa o tom území, jak to území by se mohlo napojit na zbytek města. Nevíme o tom vůbec nic. Takže si tomu dobře rozumím. I strategický plán tady zastupitelstvo schválilo v tom roce 2021, ale ne všichni zastupitelé si asi dostatečně uvědomili, co to znamená pro určité rodiny v Lečicích, že se jich to dotkne na jejich pozemcích, na změně statutu užívání jejich pozemků. Je to tak? Územní plán. Územního plánu. Takže jo. Já bych teda s dovolením asi už ukončila diskuzi k tomuto bodu. Už se trošku jako cyklíme, víc už si toho asi neukážeme říct. A budeme hlasovat teda o tom Ačku postupně, jak to tady máme navržené. Když schváleme Ačko, hlasujeme o dalších nebo několik? A v jakém pořadí se teda hlasuje? No, usnesení A nemá žádný protinávrh, takže hlasujeme o usnesení A, který... Takže jdeme teda A, B, C a v případě, kde je B, tak tam bude PB 1. Tak jdeme PB, takže jdeme A, PB 1, případně B potom, případně B, C a D. Tak dál. Ale to nechci, ne. Ostatní se vypustí. Ne. A my všechno ostatní vypouští? Ne. Máme A, B, C, D. Takže zůstává teda všechno tohle, co já vidím u sebe na počítači, tak to zůstává. A, B, P, B, 1, C a D. A D. Všechno takhle zůstává. Doplňuji, že chybí můj protinávrh. Ano, musíš ho zadat. Já ho zadám, nicméně mi to opravdu nepřijde jako se jako dobrá situace. Mohu teda ještě jako pro zjednodušení, jestli nenajdeme shodu v tom, že bychom ponechali k hlasování pouze A C. To může dát jako protinávrh. Jo, se tady psem jako na názor ostatních zastupitelů. Zduším se tím hlasování, na cokoliv, ale promiň. To přijde, to nemusí být. Ježiši, mám tady ještě spoustu dalších. Máte prostě ve obraze a tomu se ztratil, bohužel už si nám si se odpojili. Jeden z návrhů taky byl ponechat tam pouze bod A. Můžete to dát jako protinávrh. A přenést to ostatní návrh. To je jednoduchý, ty body, které nechceme hlasovat, hlasuji zdržel jsem se nebo proti. To je, jako kdybych chtěl, že se nebo nehlasuji vůbec. Tak. To snad nelze, když se připomíná. To lze nehlasovat. Když se zmáčku, tak se nehlasuje. Je to tak, tak já bych teda rád zadal tady a formuloval protinávrh bodu A, který bych nechal ve stejným znění, plus bych tomu předal znění bodu C a zbytek bych vypustil. S dovolením navrhuji timeout. Na 5 minut, jo, my jsme se dohodli a skončil tady ta diskuze, jak by se vypořádat se 4 návrhy usnesení. Jo, díky. Což je přerušené jednání. Máme si na prohlašovací aplikace? Takže začneme.
Postupně, jak jdou ty navržené body, bo usnesení podle písmen, usnesení A, které říká, zastupitelstvo města bere zápisy z jednání výboru územního rozvoje strategického plánování ze dne 15. ledna 2024 a ze dne 19. února 2024 na vědomí. Hlasovali. Výsledek hlasování je, že zápisy z výboru bere 12 zastupitelů na vědomí, 2 jsou proti, nikdo se nezdržel. Takže usnesení A bylo přijato. Usnesení B má protinávrh. Budeme hlasovat nejprve o protinávrhu, který říká, zastupitelstvo města ukládá místostarostce připravit studii dopadů a nákladů aktualizace strategického plánu v souvislosti s usnesení výboru územního rozvoje strategického plánování o změně předpokládaného maximálního počtu obyvatel města na 4,5 až 6,5 tisíce osob se zapracováním scénářů rychlosti růstu počtu obyvatel. Hlasovali všichni. Pro tento protinávrh je 9 zastupitelů. Děkuji. Takže usnesení, prosím. 5 se drželo, ne, nikdo se nezdržel, a 5 bylo. Červený tam nebyl nikdo. Usnesení bylo teda přijato. Usnesení C. Opět budeme hlasovat nejprve o protinávrhu, který říká, že zastupitelstvo města ukládá starostce města pokračování příprav územního plánu dle schváleného zadání z roku 2019. Můžeme hlasovat. Hlasuje se C nebo PC? PC na protinávrh. Já jsem říkal protinávrh. PC 1. PC 1. PC 1. Tak, tento protinávrh nebyl přijat, 4 zastupitelé byli pro, 3 proti, 7 se zdrželo. Budeme hlasovat tedy o původním usnesení, návrhu usnesení C, které říká, zastupitelstvo města ukládá starostce ve spolupráci s pořizovatelkou a zpracovatelkou nového územního plánu najít a vymezit v novém územním plánu pro veřejnou infrastrukturu zajištění dostatečných kapacit města na takový nárůst počtu obyvatel. Toto usnesení rovněž nebylo přijato, pro byl jeden zastupitel, 3 proti, 10 se zdrželo. Návrh nebyl přijat. A poslední usnesení D. Zastupitelstvo města ukládá starostce zdržet se jakýchkoliv úkonů v pořizování nového územního plánu do doby projednání studie dopadů a nákladů na zvýšení počtu obyvatel. Thank you.
Nechci zkusit. Už mě tam skočilo. Dčko. Já jsem zkoušel. Tam bylo furt Cčko. Tak. Usnesení nebylo přijato. Pro nebyl žádný zastupitel. 2 proti, 12 se zdrželo. Tak. Jenom rekapitulace. Říkám, jestli bychom to mohli ano, zrekapitulovat, že bylo teda přijato usnesení A, které bere na vědomí zprávy výboru. Můžeš tam jenom potrolovat nahoru, abychom to viděli. Mm-hmm. Tak děkuju. A byl přijat protinávrh usnesení B, který ukládá zpracovat studii dopadů toho nárůstu, potenciálního nárůstu. Tak. Tím jsme ukončili projednávání tohoto bodu a budeme pokračovat. Tak, dalším bodem je bod 10. Záměr navýšení kapacity mateřské školy. Jak už jsme zmiňovali, výbor rozvoje se seznámil se záměrem soukromého investora společnosti Diamond House se záměrem výstavby 12 rodinných domů na pozemcích v lokalitě Nateckého náměstí. A jsou to plochy, kde je část ploch v územním plánu vymezená pro občanskou vybavenost. A investor po diskuzi s vedením města uvažuje o možném záměru navýšení kapacit pro mateřskou školu v Lipčicích realizací objektu, který by byl součástí té navrhované zástavby těch rodinných domů. Aby dávalo smysl pokračovat v tomto záměru, tak nás investor požádal, zda by zastupitelstvo projevilo vůli v tomto záměru přípravy mateřské školy v této lokalitě pokračovat. A proto je zde navržen tento samostatný bod, který by měl deklarovat záměr, že zastupitelstvo města souhlasí s přípravou projektu mateřské školy v této lokalitě. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Ano. Jestli město podniklo nějaké kroky k najít nějakých jiných variant umístění mateřské školky v letkách nebo v jeho okolí letek, než je tato varianta. Vycházeli jsme zatím pouze z těch návrhů, které zpracovalo předchozí vedení, kde byly těch 6 variant. Některé byly realizovatelné, některé byly v rozporu s územním plánem. Další lokality vlastně jsme vlastně nenašli v tuto chvíli. Ne, že bychom je měli zpracované nějakým výčtem, ale v územním plánu jsme se dívali po městských pozemcích, které by dále byly vhodné, a v těch městských, které jsou k dispozici, jsme možnost zástavby v letkách nenašli. Proto když se objevil tento projekt, tak jsme vlastně přemýšleli nad tím, jestli by nebylo možné, aby ta mateřská škola v rámci tohoto projektu mohla být realizována. Kdo další se chce zeptat? Tak, v případě ukončím diskusi a
přistoupíme k hlasování. Přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje přípravu záměru výstavby mateřské školy na pozemcích společnosti Diamond House SRO a města Lipčice nad Vltavou v lokalitě Leteckého náměstí. Tak bylo odhlasováno, výsledek hlasování je 8 zastupitelů pro. Ale tím, že bylo 8 zastupitelů pro, což je nadpoloviční většina, tak byl záměr schválen na usnesení, bylo přijato. Bylo 8 pro, 3 proti, 3 se zdrželi. Tak. Dalším bodem dnešního jednání je bod 11, zpráva kontrolního výboru. Poprosím pana předsedu Lukáše Lenka, aby nás seznámil. Děkuji za slovo. Zpráva kontrolního výboru. Kontrolní výbor měl na programu jednání vlastně kontrolu usnesení zastupitelstva města, což bylo to prosincové, a kontroly usnesení rady města. V zápise máte veškeré věci, které vlastně stále běží, ty, které byly dokončeny, jsme ze zápisu vlastně jakoby vyňali. Vše je dle nás v pořádku, vše běží tak, jak má, tam prostor dotazů. Máte někdo dotazy ještě? Nemáte? Já si tady zkouším. Já tady zkouším dát protinávrh přes systém. Já jsem to dal jako protinávrh, protože já nevím, jak to vlastně jako by. Já tady zkouším jako protinávrh. Ten protinávrh to jsou vlastně úkol. Mohl to být nějaký další, jakoby asi návrh, já nevím, jak tam teda přidá, jak jsem to jako protinávrh. Tady vlastně teda začátek z místení zastupitelstva to bude na vědomí teda zápis jednání kontrolního výboru a zároveň, že zastupitelstvo pověřuje kontrolní výbor kontrolou dohod o provedení práce, dohod o provedení činnosti a dalších smluv zajišťujících od úřadů na rok 2003 a vlastně nákladu na jednotlivě obsazené pozice a náplně jejich práce. Myslím si, že tady dochází k nárůstu výdajové části, co se týče provozu úřadu noví zaměstnanci, kteří jsou vedeni na dohodu, různé smlouvy, a myslím si, že bylo účelné, aby zastupitelé měli přehled o tom, jak tady ty náklady narůstají a jak je pracovní činnosti se tyhle ty pozice týkají. A já ještě navážu, jenom bych chtěl poprosit zastupitelstvo, pokud by to nevadilo, protože další zastupitelstvo máme vlastně hned za 2 měsíce. Než se všechno schválí, všechny ty zápisy, bude to vlastně, kontrolovali bychom jedno zastupitelstvo, asi 3 nebo 4 rady, protože předpokládám, že ten bod nestihneme takhle rychle zpracovat. Jestli bychom zastupitel nebo vlastně kontrolní výbor nemohli posunout až na to červnové jednání zastupitelstva města. Bylo tomu taky v minulosti, že jsme vlastně jedno zastupitelstvo vynechali v rámci kontrolního výboru a bylo to až na to další, že bychom vám zpracovali kompletně celou zprávu. Protože předpokládám, že teďka by bylo zase kontrola usnesení rad a zastupitelstva jenom. No, ale tak to asi nevadí, ne? No, nám to přišlo, jakože my jsme to takhle měli v minulosti, že jsme vlastně to posunuli v objedno, tady v tomto období, že je to z 1 za 2 měsíce, no.
Ale jak chcete, klidně připravíme kontrolu usnesení. Se můžete sejít. Jo. Jako no, my se sejdeme určitě vícekrát. No, no. Jenom jsme se o tom bavili tady s Miladou, že bychom udělali ten zápis až potom. Ale po zápis jak... No, jako, protože zápis. To musí být bod jednání. Když jako se sejdeme... Jenom návrh. My jsme se o tom teďka bavili s Mladou, že bychom to vlastně jakoby posunuli a udělali to pro vás komplet. Já myslím, že i loni jste měli nějakou dílčí zprávu z toho. Byla jenom info, že to probíráme. Jako, jenom jsem jako říkal, že pokud to tak můžeme. Zároveň máte kontrolní systém, kde vlastně vidíte, jestli ty usnesení už byly jako... Jo. My se stejně předpokládám, že se sejdeme vícekrát. A to vás potom požádáme i to proškolení a tady tyhle ty věci kolegy z kontrolního výboru. Byl to jenom návrh, jsme se o tom bavili takhle. My to stejně asi tady během měsíce to nestihneš všechno. Jako tak jestli, já už to tam nějak nedokážu udělat, tak jestli tady protinárok ten termín toho plnění změnit na... Kdy má být zastupitelstvo červnu? 26. Tak když tam dáte, nevím, něco, týden před 26. My stejně posíláme zprávu týden před, aby měli zastupitele včas. Tak do 14. nebo něco takového. Do 14. května? Června. Tak jestli tě můžu poprosit do 19. je to ten týden, my předpokládám, no, tak do finální do 19.6. jednání bude mít 17. a na základě toho budeme připravovat zprávu. Tak poprosím ještě jednu technikální usnesení, jak máte naformulováno, ukládá úkolu kontrolnímu výboru, takže obsledanou osobu by měl být předseda. Ale to tohle jsem měl se v tom nějak tady v tom stejacím dobu měl být odpovědný a tak, takže já všechno vždycky takhle na paní starosti odhážu. Takže odpovědnou osobou dám teda předseda kontrolního výboru, pan Rajko. Jo, takže na dalším jednání bude klasická zpráva a na to dalším bychom vypracovali zprávu na základě. Ta formulace dalších smluv, teda všechny smlouvy. Personální. Protože někoho teda chápu, že jste najímali na dohodu o provedení práce, nevím, jestli třeba na dohodu o provedení činnosti a někdo dělá na smlouvu. Jako pracovní smlouvu. Jako faktuje vlastně. To je služby. Takže to, aby to zahrnovalo. Jestli si v tom rozuměl v té formulaci. Je to tak. Smůže tady mnoho. Chodu úřadu. Jo, a nebereme jako zaměstnance, to je samozřejmě. Jako stálí kmenoví zaměstnanci jsou jasní, ale pak jsou tady nějaký dohody, činnosti. Někdo fakturuje tu práci vlastně jako vícez fakturuje. Takže stále kmenové zaměstnance nepožadují? Ne. I ty, co bude vytvořený? To jsou stálí zaměstnanci. Na to přijde potom. Na ty stálý zaměstnání. Tak, ještě nějaké dotazy v rámci diskuze? Tak, nikdo? Žádný další dotaz? Tak, ukončuji diskuzi. Budeme tedy hlasovat o protinávrhu pana Peníška, který říká, že zastupitelstvo města bere zápis z jednání kontrolního výboru ze dne 19.2.2024 na vědomí. Tak, dobře, máte to všichni před sebou. Omlouvám se, nestihla se. Hlasovali všichni, všech 14 přítomných zastupitelů se vyjádřilo pro a proti návrh. Tím byl návrh přijat a usnesení je vykonatelné. Dostali jsme se k poslednímu bodu dnešního zasedání zastupitelstva, kterým je bod různé. A otevírám tedy
diskuse k tomuto bodu. Třeba zastupitelů. Já si teda můžu, ten dotaz už zazněl, byl zaslaný teda dneska na město. Na ten dotaz tady veřejně teda zopakuji znova. Víte, že máme tedy takzvané městské dotace, kdy teda spolky dostávají nějaké finanční prostředky na svoji činnost nebo na jednotlivé akce. Ten proces je takový, že tedy ty spolky dávají žádosti do nějakého určitého termínu. Ty žádosti hodnotí potom teda dotační komise, jsou dána nějaká jasná pravidla, že to hodnocení se teda děje na základě těch podaných žádostí a ničeho jiného. V minulosti bylo zvykem to, že samozřejmě to jednání dotační komise a ty jejich závěry jsou předávány samozřejmě radě města, a rada města je teda tím rozhodujícím orgánem, který pak rozhoduje o těch částkách. Nicméně teda v minulosti bylo zvykem, že vlastně rada města do toho, a vlastně oni, že do toho rada města prakticky nezasahovala. Důvěřovala teda práci dotační komise, která musím říct, že je velice zodpovědná, letos byla bych řekl ještě zodpovědnější než těch minulých letech. Takže nicméně teda z posledního zápisu rady města vyplývá to, že rada města se rozhodla, že u 15 žádostí si bude žádat o nějaké zpřesňující a doplňující informace, což z mého pohledu je, když se má to hodnocení žádosti, je to napsáno v pravidlech na základě toho, co bylo padené žádosti, tak to jde proti tomu pravidlu. Takže já jsem se ptal paní starostky, na základě jakých kritérií byly zařazeny tyto žádosti právě do této skupiny, kde se budou vyžadovat další informace a jaké to budou ty doplňující a zpřesňující informace. V průběhu dneška jsem teda ještě tady s kolegy, nebo díky kolegům v dotační komisi zjistil, že se to tam nejedná jenom tady těch vlastně 15 dotací, kde bude něco, nebo 15 žádostí, kde bude něco žádáno, ale že další řada těch žádostí se u ní teda změnily ta částka, která jim má být přidělena oproti tomu, co navrhuje dotační komise. Takže zase já zjistuju ještě svůj dotaz. Proč rada zasáhla tímhle tím způsobem, jakým způsobem teda ty žádosti hodnotila a co ji vedlo k tomu, že se neřídí doporučením závěru dotační komise a proč rozhodla takto samovolně a jakým způsobem teda ty dotace hodnotila. Já možná poprosím tady, že si do toho vysvětlat, protože mám to zkusím odpovědět. Myslím si, že můžu říct za celou radu, že si vážíme práce dotační komise. Těch žádostí se sešlo opravdu mnoho, skládaly se jednak teda z té textové části, která je obsáhlá z přihlášky, do které někteří žadatelé ještě se snažili dopsat nějaké informace a z rozpočtů, takže těch podkladů bylo opravdu mnoho. Podklad, který rada dostala od dotační komise, se skládal ze vlastně dvou takových výstupů. Jednak je to bodové hodnocení a dále by to bylo navržená výše příspěvku finančního. Plus dotační komise měla možnost tam doplnit do poznámky nějaké další informace, například nějaké prostě poznámky k těm žádostem. My jsme tenhle ten podklad si vzali a porovnávali jsme, respektive jsem se já doptávala, jakým způsobem se pracovalo s tím bodovým hodnocením a navrženým krácením, respektive tím návrhem těch finančních příspěvků. Došli jsme jakoby jednoduchým porovnáním. Je vidět, že dotační komise má nějaký závěr v bodovém hodnocení, to je těch 5 kritérií, a pak teda hlasovala o výši přiznaných finančních příspěvků, které úplně ne vždy korelovaly s výší toho bodového hodnocení. Rada má zodpovědnost, vlastně tu finální rozhoduje o výši příspěvků.
Proto se radní seznámili s všemi těmi žádostmi, stejně tak, jako se seznamovala dotační komise. Seznámili jsme se i s rozpočty a zjistili jsme, že některé ty žádosti nám nejsou zcela jasné, že tam jsou drobnosti, které bychom si chtěli u těch žadatelů ověřit, a to jsou ty žádosti, které jsme dali bokem a u nichž budeme žádat tedy ty žadatele o vysvětlení, neříkám doplnění, ale vysvětlení, jak tu svoji žádost mysleli. Takto jsme postupovali i u toho prvního kola v té listopadové výzvy, kdy jsme si na jednání Rady města přizvali zástupkyni Sokola. Ona nám vysvětlila, jakým způsobem ta akce bude probíhat, co byly myšleny ty jednotlivé částky v tom daném rozpočtu, a na základě toho jsme potom rozhodli. Tak, nevím, jestli nějaký je takový podrobností. No, já si myslím, že tu věc to dělá teda určitě netransparentní. Myslím, že když je v pravidlech napsáno, že se bude hodnotit ty žádosti na základě toho, co je uvedeno skutečně v té žádosti a na čem jiným. A vy přicházíte s tím, že se někoho, a podle netransparentního klíče koho, se budete doptávat, že vám něco není jasné, tak mně to prostě přijde určitě jako několik kroků zpátky. Jo, je to podle mě, vy říkáte, ano, jsou tady, musíte splňovat, vy žadatelé, nějaká pravidla, a tady jsou takový postupy, jak se s vaší žádostí bude nakládat, a pak se ukazuje, že se s ním bude nakládat vlastně úplně jinak. Jo, takže je to tak. Je to tak. Nevím, podle jakých těch kritérií jste si rozdělili tamtu skupinu. Říkáte, že to výše přidělení částky, já dokončím svoje slova, jestli mohu. Vy říkáte, že jde na nějaké bodové hodnocení, že to bodové hodnocení potom nekoreluje s tou finálně přidělenou částkou. My jsme měli s panem předsedou dotační komise mnoho diskuzí o tom, jeho cílem, přáním a to, co nám dlouhodobě se snažil vnutit jako to správné řešení je mít nějaký vzorce, který počítají, mám bodový ohodnocení, z toho spočítám teda podle toho vzorce maximální počet bodů, udělený počet bodů, nějaký procento a tím procentem zkrátím tu přidělenou částku. My jsme jako zástupci, myslím, že zbytek té komise, jestli můžu mluvit za ostatní, říkali ne, myslíme, že tohle to není účelný, že není jako účelný z toho dělat nějaký matematický výpočty. Ty body jsme bez pochyby jako komise s nimi pracovali jsme s nimi především v tom, že jsme řadili vlastně ty projekty od těch nejlepších k nejhorším a myslím, že docela dobře jsme potom pracovali s tím, že ty, které byly vysoko, tak tam to krácení bylo menší, a tam, kde ty projekty, které byly nízko, tak to krácení prostě bylo větší. Je to vaše rozhodnutí, co jste udělali, za mě je to skutečně mnoho kroků prostě zpátky, děláte tu věc netransparentní, nedůvěryhodnou, protože měníte pravidla během hry. Můžu ještě doplnit, to, co jste teď moc přesně popsal, to je to, co jsme od té dotační komise chtěli. My jsme chtěli ty závěry, my jsme chtěli to hodnocení. My jsme zcela respektovali bodové hodnocení a zcela respektovali tu posloupnost, jak ty žádosti jsou ohodnoceny. To v těch navržených příspěvcích následně vidíte. Ty příspěvky se ne vždy navržené dotační komisí, se ne vždy držely toho bodového hodnocení. V těch případech my jsme dospěli k tomu, že jsme tu výši té dotace upravili tak, aby to více korelovalo s tím bodovým hodnocením. To je jedna věc. Tak já doplním ještě tu druhou otázku, na základě čeho jsme vybírali těch 15, které jsme zatím odložili k projednání. Není to, že bychom si vybírali nějaký ty, ale jsou to žádosti, kde jsou zjevné chyby v počtech nebo psaní. To znamená, pokud jedno číslo je třeba uvedené v rozpočtu, druhé číslo žádosti, nebo ty informace v tom rozpočtu jsou nejasný, neprůkazný, nedávám se to, tak my jsme to nechtěli hnedka zamítnout, ale stejně jako v běžném správním procesu, pokud ti vidí ten orgán, že tam je zjevná věcná chyba, vyzve žadatele, aby mohl napravit tu svoji žádost. A to přesně teďka děláme, my si ty jednotlivé žadatele pozveme,
a zeptáme se jich, jestli to, co tam uvedli, je skutečně správně, protože z našeho pohledu je to zjevně chyba a takovou žádost bychom nemohli podpořit, pokud je tam věcně chyba a prostě ne, čísla v tabulkách nesouhlasí, tak my si to necháme znova vysvětlit a pak můžeme na základě toho rozhodnout. Není to, že bychom si vybrali, komu chceme dát nebo nechceme dát, ale byly tam ty, které nebyly schváleny rovnou, byly neschváleny proto, protože jsou nejasný a myslíme si, že jsou tam věcné chyby. To je celý. Tak. Doplním například poznámku dotační komise, že nebyl dodán rozpočet. A přesto je nějaké bodové hodnocení a je nějaký návrh finančního příspěvku. V tom případě my jsme dodatele dali do té druhé skupiny a budeme se ptát, kde je rozpočet. Nechceme rozhodovat na základě toho, že nebyl dodán rozpočet. Jako, za mě je skutečně zvláštní, že jste tam potom jako výrazným způsobem, že jste tam prostě manipulovali jako spoustou těch částek. Za to teda možná, abychom si v dotační komisi měli říct, že příště ty částky ani jako nemáme navrhovat. Tak pozor, a to že to máme nějakým způsobem. To se máme věci. A že teda možná v té dotační komisi nemáme ty částky ani navrhovat, a že to teda máme jenom nějakým způsobem obudovat. A že si to finanční ohodnocení potom budete dělat sami jako rada. Tak to je možná na zvážení, já s tím teda jakoby nesouhlasím. Myslím si, že se dostáváte i do střetu zájmů, protože si tam, kde se většinově v radě za Lipčický občanský spolek, tak si tam potom zvyšujete částky pro svůj spolek, což je pro mě jako taky teda jako za hranicí slušného chování, ale teda nějakého morálního chování. Myslím si, že by jsem se toho jako snažil vyvarovat. My jsme tu diskuzi měli už i na komisi, jestli členové toho daného spolku, kteří tam jsou ty žádosti, jestli o nich mají hlasovat nebo nemají hlasovat. Udělali jsme to vlastně relativně měkce z mého pohledu, když jsme řekli ano, když ty lidé se neúčastní aktivně organizování nějaké té akce a přitom jsou členy toho spolku, tak o tom můžou hlasovat, když jsou organizátory té akce, tak se toho nemůžou hlasovat, prostě tak se to jako nebudou účastnit toho hlasování. Za mě já bych řekl, že kdo je vždycky v tom spolku, tak se žádá se o nějakou tu akci, tak se o to vůbec nehlasuje. Ale vy si tady potom vlastně rozhodujete teda o penězích pro sebe, když to tak řeknu. Je to přesně tak, že opravdu jsme nenavyšovali nějakému jakoby našemu spřátelnému spolku. Navýšili jsme například... Tady to máme. Ano, já to mám vedle sebe taky. No. Prostě, jako, ta situace prostě nastává, že si vy manipulujete s penězi pro sebe. Tak to je. Vy jste si teda na té dotační komisi rozhodli, že pokud se aktivně neúčastním, tak můžu hlasovat? Ano. No. To tak je hodnocení. My jsme hlasovali úplně stejně. Podívejte se na zápis toho hlasování. Já si taky myslím, že by to tam prostě nemělo být. A taky si myslím, že by tady to hlasování takhle nemělo být. Ty dotační komisi mají zastoupení aspoň ještě ostatní, teda i z opozice. V té radě jste tam jedna parta, když to tak řeknu, který si tam opravujete si ty věci. Tak to bývá, Ale jako jednáte o penězích pro sebe, když to tak řeknu. No. A to jako s tím já mám prostě problém. Takže a vadí vám principiálně, že jsme navyšovali pro sebe, anebo že jsme navyšovali? Mně vlastně vadí, že jste tam jako tady do toho takovýmhle způsobem do toho zasáhli. Já chápu, že v některých případech ta rada do toho prostě zasáhne, protože to je do toho nějaký zásadní důvod, jako třeba. Ale že tady s tím potom takhle házíte tam a zpátky. My jsme to vlastně jako komise tohle vůbec nemuseli dělat. My jsme vlastně tu práci udělali úplně zbytečně. Jsme vycházeli... Ty dlouhé zasedání, které jsme tam řešili a manipulovali s těma penězma. Za mě vlastně jako dvě třetiny prostě jste si stejně udělali, jak jste chtěli udělat vy. A myslím si, že příště byste se té komisi prostě na to neměli ptát, teda na to rozdělení těch finančních. Ale my jsme vycházeli přece právě z těch vašich podkladů. Ale když jste říkali, že jste vycházeli z našeho bodování. Ano. Ano. A ty tak, bodování z vašeho bodování. Ale já vám říkám, že to bodování, ano. My jsme jako komise nebrali tak, že z toho budeme odvozovat přesně ty částky. No, řekl vám tohle to někdo? Ne. Proč vám to někdo neřekl? Proč jste se někoho nezeptali? Proč jste se nezeptali třeba pana předsedy komise? I tenhle ten pokyn směrem ke komisi šel. My jsme takovýhle pokyn nedostali. My vám. Dostali jsme takový pokyn, ale my jsme nedostali. Tohle byl princip, který pan předseda za sebe navrhoval. A my všichni ostatní členové jsme říkali ne. Pan předseda ještě stokrát řekl ano, a my jsme stokrát jednou řekli, že ne, že takovýhle princip prostě nechceme. Výpočetní. Nechceme princip bodového hodnocení, ze kterého následně vychází výše příspěvku. Který se vypočítává ta výše toho příspěvku.
My z ní vycházíme. Já z ní vycházíte, ale vycházíme případech... možná v nějakým způsobem volně. Ano, ale vycházíme. Tak. A vy teda říkáte, a možná to tam o zadání pro pana předsedu, udělej teda ten vzorec, ať to komise počítá podle vzorce a chceme to mít spočítaný podle vzorce. Dostal, já nevím, řeknu 90 bodů ze 100 si teď vymyslím, tak jim to teda o 10% se sníží ta částka, o kterou žádali. Tohle vy teda chcete, po výpočet. Jitko, já jsem neviděl ten zápis dotační komise s tou tabulkou vašich doporučení. Ale jenom abych byl v obraze, chtěl bych se zeptat, jestli tam docházelo k tomu, že bylo u nějakých subjektů navyšována ta podpora na úkor toho, že u jiných byla snižována. Byla všude, co byly žádosti, tak buď ta žádost byla, ta částka tam byla předělána ze 100%, což bych řekl, tak možná byl pohádkový les, možná ani to ne, který je za pár korun. A pak ty částky byly vždycky snižovány, protože ta částka, která se rozděluje, berte mě úplně za slovo, řeknu 1 000 000 korun a přišly žádosti za 2 000 000 korun. Standardně ve všech letech ta situace je vlastně velice podobná, no a je dvojnásobná částka prostě žádostí, než to se prostě může, než to se může přidělovat. Snižujeme, vždycky prostě škrtáme, vždycky. Snažíme se nad to skutečně nějakým způsobem s tím pracovat, nemám chuť s tím příště už pracovat. My jsme vycházeli z toho, my jsme se koukli primárně na to vaše bodové hodnocení a tomu jsme dali větší váhu. Ale proč? Protože nám zase přišlo divný. Pokud jste se shodli jako dotační komise, že nějaký dva projekty mají obdobný počet bodů a teď je jedno, jestli je 30, 50 nebo 90 ze 100 a jednomu krátíte na 15% původní žádané částky a jednomu na 90% žádané částky, tak nám to nedává smysl, tak v takových případech jsme to modifikovali tak, aby se to blížilo tomu bodovému hodnocení. Ne přesně, ale blížilo. To znamená, aby jsme to drželi v nějakém rozmezí, aby tam nebyla úplná volná vůle, kolik dáte, aby ty větší hodnoty, to znamená navržená částka a bodové hodnocení spolu korelovaly. A to je my jsme měli zápis a nějaký jsme prostě dali zápis a výsledek. A vy jste pracovali jenom z částí, kterou jste chtěli pracovat. Máte pracovat s celkem dám. Já jsem chtěla říct, že někteří ty žadatelé, když třeba nafouknou své rozpočty, tak to v tom rozpočtu vidíte, tak my to třeba zkrátíme víc. Tohle vám ten starec jako nevěří. Vzorec prostě nikdy neřekl. My jsme se samozřejmě pročítali i ty rozpočty. Jo. Máme tím kousu poznání. Proto jsme třeba těch 15 subjektů vytáhli. Vy jste své odmítli vzorec proto, že tam tím pádem přichází třeba tu kvalitativní a oznalost vlastně toho ve tři. A oznalost toho ve tři. Ale pokud jako rada chce vzorec, nemusí být dotační komise. No, dotační komise přeci hodnotí. Myslím, je zbytečná. Já myslím, že jestli to má... Já myslím, že jestli ten princip toho hodnocení těch projektů má probíhat tímhle svým způsobem, tak navrhuji, aby město ušetřilo za činnost dotační komise a ať to dělá celá rada města. Myslím si, že v tom případě dotační komise bez pochyby zbytečná. Myslím si, že to je velká zkratka a že platí to, co jsme říkali na začátku. Pro nás je důležité to hodnocení té dotační komise, protože si s tím dáme práci. Že ty žádosti, nechte mě prosím vás domluvit, podle těch kritérií, která se stanovila, takže ty žádosti ohodnotí, tohle to je pro nás to zásadní. To jestli to, že potom probíhá krácení, které neodpovídá bodovému hodnocení, které už je rozloženo do těch 5 kritérií, je to opravdu složitý systém, tak to nám potom nedává smysl. Ve výsledku, aby to tady nevyznělo tak, jak to říkáte, tak rozhodně to neznamená, rozhodně to není tak, že my bychom navyšovali cíleně některým subjektům. Měnili jsme ty částky přesně podle vámi doporučeného bodového hodnocení. A to je taky. A navyšovali jsme, a v zásadě jsme navyšovali. My jsme rozdělili vlastně víc peněz. My jsme tam přidali peněz, přidali jsme tam, navýšili jsme tu původní alokaci, která ale je stále v mezích rozpočtu. Takže okolik jste navýšili té alokaci? Já musím říct, že zároveň státu není úplně fér jednání s dotační komisí, protože se s náma rada předem nesešla, aby jsme si dohodli pravidla hodnocení s tím, co vy teďka říkáte. V té schůzce nedošlo.
My jsme vyhodnotili jako maximálně zodpovědně. Podíleli se na tom všichni politické subjekty. Došlo tam ke shodě a tohle byl výsledek shody. A následně vlastně rada do toho přináší pravidla, například doplnění žádostí, které nejsou v pravidlech. My nejsme jako, tam není oprávnění k tomu vyžádat si vysvětlení od žadatelů. To v těch pravidlech není. Takže my jsme vycházeli z těch žádostí. Teď se následně 15 subjektů, nebo respektive 15 žádostí se od nich chce vlastně vysvětlení, což není v pravidlech. A zároveň se tam se rada vychází vlastně z toho, že se tam narovnávají matematicky se narovnávají částky. A tohle s náma předem nebylo diskutováno. Takže my jsme neměli jasný pravidla, podle kterých prostě máme postupovat v hodnocení. Takže se nemůžete potom divit, že prostě ty členové hodnotící komise jsou opravdu rozčílení bez ohledu na to, jestli jsme prostě součástí rady koalice nebo jsme v opozici. Já s tomu nedivím, nicméně bylo by jako velmi přes čáru, pokud byste mluvili o přidělování peněz nějakým našim ztrátelným subjektům a transparentnosti. My jsme naopak se snažili vlastně zjistit více o těch jednotlivých projektech, o těch jednotlivých žádostech, ale není to nic, co by šlo nad rámec těch žádostí, které ti žadatelé vlastně odevzdávají. Ale kdy ty formuláře těm žadatelům v tom poskytnutí těch informací nestačí. Někdy to vyplňují ve zkratce. Někdy nevyplňují správně ty rozpočty do těch správných kolonek a my se s nimi akorát chceme o tom bavit a zjistit to, jak je to. Ale tak to byste se mohli bavit ještě s nima. Zároveň není v pravidlech to, že se nesmíme nikoho na nic zeptat. Je v pravidlech, no to je to. Počkej, Hondo, Jenom chci říct, že paní Jaslová už dvakrát řekla, že se nejedná o doplnění a přitom to máte napsané přímo v zápisu z radě. Pověřujeme místo zpravského jednání s těmito žadateli o doplnění informací. Nebo upřesnění. Upřesnění informací. Jo, žádostí na akci. Jenom chci říct číslo. Pardon, já jsem to jenom chtěla slyšet správně. O doplnění nebo upřesnění žádostí na akce. Přímo to máte napsané. Hmm. Tak je tam taková informace. Druhá věc, co se týče těch částek, do 62% vlastně těch částek změněných, to je matematické, aby jsme si řekli. A jinak teda chápu, že od dotační komise se bude požadovat bodové hodnocení a ne návrh částky pro jednotlivý subjekty. Můžeme to vzít jako na jednání s dotační komisí. Ale to jedno. Ne, takhle to. Ale od nás se čekalo navržení částky, upřesnění té částky. A už jsme podali. Ano, navržení nějaký k tomu nějaký algoritmus. Navržení bodu. Byl tam tomu nějaký algoritmus dobrý. Vy jste pracovali s tím algoritmem, ne s těma navrženýma částkama. Je to tak? Ne, my jsme pracovali s těma navrženýma částkama, ale pochopte. Vy jste poradní orgán, my neseme tu odpovědnost jako rada, my neseme odpovědnost, kolik dáme ty části, vy nám dáváte návrh a my ho schvalujeme. Martina, já nevím, jak jsou ostatní kolegové na tom, ale já upřímně vůbec nevím, o čem se bavíte, protože nejsem členem dotační komise a nevím, co se rozhodlo na radě. A to, co slyším, tak jenom upřímně, jako, mě trošku jako leká, pojďme se teda vrátit zpátky, protože jestliže pojedeme jenom podle čísel nebo nějakých kvantitativních údajů, tak já jsem myslela, že právě máme dotační komisi složenou z místních lidí, kde vlastně je dosaženo toho, aby bylo kvalitativní. Nemám problém, že rada duplicitně dělá to, co dělala grantová komise, ale přijde mi fér, mi to jako říct. Jestliže chcete od grantové komise, aby víc, a teď pardon, já jsem ji neviděla, to hodnocení, nevím, jak jsem teda pracovala s vysvětlením té kvalitativní části, aby to víc popsala, doufám, že ne, vzhledem k počtu žádostí a času, který, co si tak jako pamatuju na to je. Tak jenom já říkám za sebe, že nevím, jak říkám, jak ostatní, moc nevím, co se děje
A rozhodně jako si myslím, že bychom se měli vrátit o kus zpátky víc znova. A teda trošku mě děsí, že se vlastně sahá do takového množství jako žádostí. Ale jak říkám, je to teď můj takový jako subjektivní během těch 10-12 minut. Já si můžu doplnit. V minulosti tomu bylo tak, že tahle dotační komise fungovala tak, že z téhleté seznámila se všemi žádostmi, byl z toho nějaký závěr, který předala radě města a rada z 99% to nechala takhle podle té dotační komise, která pracovala dle mého názoru. Prostě byly tam všechny politické strany a byl to nějaký výcuc, z toho nějaký prostě konsenzus. Jenom říkám, nyní je to tak, že ta komise pracovala úplně stejně a rada města něco dala bokem do vysvětlení, chápu, respektu, ale v 60% změnila, upravila to, co vlastně dotační komise navrhla. V 60%. Já jsem se hlásil předtím. Jestli můžu doplnit. Vy jste si něco vzali z toho hodnocení a kdybyste bývali šli za dotační komisí a řekli jste dotační komisi, podívejte, máme tady od vás hodnocení, tady je nějaký bodový hodnocení, máte k tomu nějaké finanční částky, nám to neodpovídá, že když je to bodový hodnocení, nevypovídá těm finančním částkám, jak jste k tomu dospěli, proč jste to udělali tímhle tím způsobem. Nezajímalo vás to. Je to pravda, vy jste jednali s někým z dotační komise, tady o těch nesrovnalostech a s kým? S panem předsedou. Bohužel s panem předsedou. Pan předseda je protože vede ty jednání tak, že obvykle je v těch svých názorech prostě v absolutní menšině. Musím říct. Já jsem se teď do práce chvíli, abych postříhal ty čísla rozdílný. A já bych takovou diskuzi bych očekával, kdyby nějaký z těch podpořených subjektů byli jako se cítili velmi upřímně, že dostali výrazně jako poníženou částku. Principiálně souhlasím s tím, že diskuze je asi správná, že bychom měli vyřešit tu komunikaci mezi komisí radou, ale dohromady se jedná o ponížení o 10 000 korun všem těm subjektům, které tam figurovaly v té tabulce. A docházelo plošně jako k navýšení. A myslím si, že docházelo opravdu plošně, jako ať se týká o subjekty spřátelený rady města nebo ne. A takže se bavíme o rozdílu v tom ponížení. Je to rozdíl 1% té přidělené částky zhruba. Což ne, tak ano, protože nakonec došlo navýšení. Myslím, že z té dotační komise jde prostě o princip. Nejde o ty finance. Já jsem tady koukal, ano, chovatelé najednou dostali o 10 000 víc. Jsem za chovatele, nehlasil jsem pro chovatele, dostal jsem, teď můžu být, já jsem dostal 10 000 víc. Vlastně z toho vůbec nemám žádný dobrý pocit. Vlastně kdyby jsem měl tu původní částku, tak řeknu, hlejte, jak ta komise pracovala, bylo to nějakým způsobem prostě řešení. Nechápu tuhle rozsáhlou manipulaci s tím celým souborem na základě nějakého jako výběru, že ta komise teda jako řekla něco, že házala za C, body, peníze a tohle, abyste si vybrali a nám se z toho hodí teda tyhle body a podle toho to pojedeme. Nebudeme se o tom s komisí bavit, budeme se o tom bavit teda s panem předsedou, nebo co vám pan předseda vám asi řekl teda, že on byl zastánce výpočtu algoritmů a nebo já nevím, jako, tak vám asi řekl, pan předseda vám tlumočil názor teda celý komise. Nebo většiny komise. Bych se skoro obával, že ne. Tak, já bych z toho vzala jakoby ten závěr, nebo respektive bych k tomu řekla to, že ta pravidla prochází neustále nějakým vývojem. My se snažíme s tou výzvou pracovat, snažíme se pracovat s těma pravidlama, upřesňovali jsme je, řešili jsme podrobnosti k výzvě, takže je to nějaký proces. Beru jako výtku a jako relevantní výtku, že to nebylo komunikováno teď ten výstup nebo ten další postup přímo z dotační komisí. A budeme s tím jako dál pracovat, mám v plánu se dotační komisí sejít, mám v plánu další úpravy toho postupu. Tak, jenom jsem chtěla říct to, že není pravda, že s dotační komisí nekomunikujeme vůbec. Pro mě je relevantní zástupce předseda dotační komise. Je to opravdu jako pro nás relevantní partner a od něj známe ten postup, jakým způsobem se žádosti hodnotily. Jo? Vlastně víc tomu asi už to nebudu víc rozvazávat. Nicméně ta komunikace tam... Já myslím, že jsme si k tomu řekli všechno. A jenom bych ráda zopakovala to, co už tady řekl Honza, že komise je poradním orgánem rady.
pokud Tereza říká jako garant této části vlastně kompetencí, který rada má, že to projednala s předsedou dotační komise, že si vysvětlili nějaký postoje, tak můžeme se z toho, z těch vašich výhrad poučit a do příště prostě se nějakým způsobem o tom víc poradit, ale pořád je to kompetence rady rozhodnout o těch finančních částkách. A nešlo o žádné horentní prostě rozhazování peněz, ale jenom zhodnocení toho, jaké byly nějaké výhrady a co se ještě má jako dovysvětlit. Jo, hodnotíte něco, co ještě jako není dokončeno. Jo, je tam, jsou dvě hromádky, jedna byla vyhodnocená, hotová, a z druhou se dovysvětlí nějaké nejasnosti. Ohýbáte pravidla během hry, to je zaměstření. Já teda, jako já bych mohl ještě pokračovat diskuzi, protože podle mě to je to jako zásadní informace, jo. A tady jako se nám podsouvá něco, co jako není vůbec hezký. Já to musím říkat, prostě... Ale to pravda. 60% dotací jsme navýšili. No, no, vůbec ne. Já už, určitě osobně už ty diskuzi nebudu pokračovat, takže... A jenom vysvětlení, protože pro mě je to důležitý. Vy říkáte, že jsme šáhli 60%? Ano. My jsme navýšili celkovou částku, která se rozdělí. My nemluvíme. Jak to, že nemluvíte? Vy říkáte 60%? Ano. Ale taky, protože jsme rozdělili více peněz. Ale to další povyšení, kde jste řekli, že alokace bude milion. Najednou jste tu během té hry tu alokaci zase zvedli, že jo? Řekněte, že se bude hodnotit bez toho, aby se dělal další a zase přidává. No. Já jenom vysvětlím, ale když je to bylo i tím, proč se šáhlo na tolik těch žádostí. Že to bude alokovaný milion. Jenom závěr, ty dotace, ty granty, ty dotace městské mají sloužit k tomu, aby tady byl bohatý společenský život. A s touhletou optikou jsme na to, rozdělování těch příspěvků koukali. Tak, toto téma pojďme opustit. Vyslechli jsme si názory všech, kterých se to nějakým způsobem dotklo. Pojďme k dalšímu dotazu, pokud nějaké jsou mezi zastupiteli, nebo pokud zastupitelé nemají dotazy, tak prosím veřejnost následně. Tak, veřejnost. Nikdo. Tak, tímto... Můžu se ještě teda zeptat, jak to vypadá s tím zubařem a s tou druhou aktivitou? Připravujeme dokončení studie na ordinace objektu Ludvík 735, vlastně tak v té druhé polovině, než je služebná policie. A tam by měla být přemístěna paní doktorka Kublerová, která potřebuje více prostor, takže by tam byly dvě ordinace pro pediatry a ordinace gynekologa. A zubní ordinace by mohla být potom v té uvolněné ordinaci po paní doktorce Kublerové. Takže až proběhne tato rošáda, tak bychom mohli řešit hledání lékaře, zubaře. Je to tak? To snad ne. Já teda, jestli už další moc nemají. Já jsem malinko čekal na konec a čekal jsem, pane Bartoši, přiznám se rovnou na vás, jestli si nevezmete slovo. Asi většina z vás víte, že už je teda pravomocný rozsudek stran naší bývalé paní ředitelky základní školy, která byla odsouzená za podvod a padělání veřejné listiny. A v tom rozsudku je uvedeno, že naší základní škole Ptice nad Vltavou vznikla škoda 7 409 522 korun. Jo, skoro 7,5 milionu korun. A bohužel jsou tam i další věci, kde se uvádí a ten soudkyně konstatuje, že na tom činu měla svou roli i nedbalost osob, které byly v té výběrové komisi a které následně jmenovali ředitelku, protože ten padělek byl tak zjevně nedokonalý a ta komise věděla, že ta ředitelka nedodala všechny materiály. Dokonce tam můžu citovat v rozsudku
Na činu svoji roli sehrála až hrubá nedbalost odpovědných osob s ohledem na velmi nízkou kvalitu padělku diplomu a ignorování absence osvědčení diplomu, které je nedílnou součástí diplomu. A já jsem, pane Bartoši, čekal, že si vezmete slovo. A vzhledem k tomu, že té škole vznikla škola, škoda, skoro 7,5 milionů, se k tomu nějak vyjádříte, aspoň nějakou omluvou, nebo nějakým dalším činem. To se zařadil do bodu různé, to je vážná věc. To si zařaďte do bodu řádného jednání zastupitelstva. Skopírujte nám usnesení soudu, já ho teď nemám, ani jsem ho nedostal, já jsem nebyl účastníkem, pouze svědkem. A já ho nedám, já si ho prostě neopatřil na tuto chvíli. Takže to zařaďte a můžeme se k tomu kvalifikovaně vyjádřit. Protože žádný emocionální prohlášení nemá smysl tady v bodě různé to přednášet. Dejte to na jednání příštího zastupitelstva. My se podíváme, jak zní teda rozhodnutí soudu. Jediné, co vím, ani já jsem do závěru soudu nečekal, ale jediné, co vím, je, že bylo rozhodnutí, které v oblasti, a nejste právník, v oblasti morální vymezilo nějaký trest. Rozsudek byl v části morální a v části škodní. Pokud vím, nebyl soud, nepřijal v tomto případě tezi o způsobené škodě. Jo? Tak to se mýlíte. Ano, a já se mýlím, ale přál bych si, asi si teď opatřím samozřejmě to usnesení s tomu, podívám se na to, aby se vám to vyjádřil. Ale abych tady teď střílel do mikrofonu a do kamery, jo, tam to dělat nebudu. Jo, díky. Připravte to na příště, rozložte ten rozsudek a my se na to podíváme. Nevím, jak bychom to dali jako bod, to není bod, to je vaše jako morální věc. Nikdo vás za to nežaluje. Vy tady po mně žádáte nějakou omluvu, tak to připravte na jednání zastupitelstva. Já musíte pochopit, že já skutečně v tuhle chvíli nemám rozsudek v ruce. Jo, ani jsem nečekal, že ho dovedeme, takže můžeme se k tomu vrátit. Tak je to první zastupitelstvo po té, co padl ten rozsudek. Bylo pochopitelný, že to asi otevře. Jestli vás to nenapadlo, je mi to líto. Tak, ještě někdo se chce na něco zeptat? Tak, ukončuji dnešní jednání. Děkuji všem diskutujícím.